Vítejte u 305. vidcastu Vortexu. Jsme tady v sídle velkolepého herního magazínu Vortex. Jsem tady se Steňkem, jsem tady s Jirkou. Vítám vás, kluci, jak se máte? Jak no, vás? Teď se vám skvěle. Dorazil si do redakce, mám se skvěle, jdeme točit vidcast, budeme si povídat o videohrách. Prostě, hele, jako... Taky jsem se na tebe celý ten těšil. To je zlatý hřeb dnešního dne. Ale fakt, jako, no jistě, jako bez srandy. To mohlo působit ironicky, no. Já jsem se těšil. No. Fakt? Manželka vždycky ráno, já se probudím, otevřu oči a říkám, čtvrtek, je mi to jasný. Zase máš, celý svítíš, se těšíš. No tak jistě. Klukama. Co jsi dneska dělal? Žárlí samozřejmě. No tak jistě. Co jsem dělal dneska? No. To se radši ani neptej, kamaráde. A mě by to vlastně zajímalo. Řekni mi to. To jaký byl den Honzy Modráka dneska? Nemusíš zapcházet do nějakého... Ráno jsem spustil Hellblade. Ano. Počkej, co to znamená ráno? No tak... Stávám brzo, člověče, bohužel, už mi to nespí moc. Co to znamená? Sedm hodin. Kluci odejdou do školy. No jo. Ty to máš dřív? Bobičku. No ale nemusel bych teoreticky, no, víš? Chápu, no, dobře, jasný. Protože jsem doma, že jo, mám kancelář přímo v obejváku, jasný. Takže zapnu Xbox, hraju Hellblade, v 10 hodin jsem si dal tenisek. No pojď, já pojď. Po obědě jsem udělal nějaký fakturky, jsem vystavil, co jsem měl udělat dávno, potom jsem měl nějaký jako dva koly, no a pak už jsem začal přemýšlet, jaký to bude tady u vás, co tady s váma dneska probereme, jestli mě tady čeká nějaká zase pozitivní atmosféra, jako vždycky, nebo jestli tady bude nějaký konflikt, jako se občas přihodí, a jaké přinesu téma třeba, no tak. A pak seš tady. A pak jsem tady. Hezký. Jirko, jak se máš ty? Ne, zrovna dneska jsem přemýšlel ráno, shodou okolností, fakt dneska mě to napadlo v koupelně, jak děláme tyhle úvody a u novinkového souhrnu se neptáme vzájemně, jak se máme, takže no, na tu otázku dojde občas možná ve streamu, ale zpravidla jenom tady, vlastně se na to ptá jenom Honza, ne, takový bezelstný dotaz, a nebo možná protože nás chce konfrontovat s tou realitou, a že, na druhou stranu, vy se vidíte každý den, že my jsme si jako plnou samozřejmostí jako osvojili to, že perfektní, všechno je světový. A to jsem si říkal, jaký by to bylo, kdybych ale jednou řekl, jak se mám opravdu. To já třeba říct ani nemůžu, že jo? Jaký protože by mě řekli, bylo? Že jsem jako moc černej a jako vyprahlá duše. To takovou depresi tady máte, jo? To ne, ale tak... Ne, to není o nějaký depresi, ale tak prostě natočili jsme 300 dílů a ve většině z nich jsem řekl, že se mám skvěle. Řekl jsem, nebo... I možná i v díle, kde jsme byli jako dost upracovaný, jak jsme říkali, to jako je jako náročný, ale... A vlastně občas se nemám skvěle. A úplně jsem si říkal, a teď si to říkám znova, jako když jsem stál u toho zrcadla, říkal jsem si, ty, co by na to ty lidi říkali, tak řekli by, no, prostě, hele, jsou to taky lidi, prostě mají svý jako problémy, ty Bůh ví, jako, co musí řešit, prostě doma nebo v práci, anebo by řekli, to už není ono, protože mě to baví poslouchat, jenom když prostě je to takovýhle úvod, jako jste předvedli vy, že jo. A teďka, když to tak jako poslouchám vlastně o tom tenisu a o tom vstávání a tak, tak jsem si to prostě říkal znova, no. Takže prostě, hele, mám se tak, jak myslíte, pokud máte rádi mě jako optimistickýho, takovýho prostě, že nezavaluju sociální sítě žádnou negací a stížnost má, tak se mám samozřejmě pro vás skvěle. Pokud byste unesli i něco jiného, tak třeba teďka se mám fakt na hovno poslední dobou. Hmm. Takže asi takhle se mám. Ale asi to tak. Nezmění jako třeba můj přístup k tomuhle tomu natáčení a to právě nejlíp podtrhuje těch předcházejících 300 vidcastů, že se nemám dneska na hovno, nebo třeba tenhle týden na hovno. Na hovno jsem se měl nesčetněkrát tady nebo někde jinde, při mnoha jiných natáčeních a myslím, že jsem udělal hodně pro to, aby to nikdo nepoznal. Možná přesně. Právě proto nakonec to překvapení třeba je o to větší, když pak někde jako vlastně prozradí, že jako se něco děje, nebo že prostě je to. Takže prostě tuhle, to natáčení mi to nějak neskazí. To ani nemyslím, že by to mělo jako znamenat tenhle výsledek. Konec konců myslím, že to bude docela jako zajímavý dneska. Já tím narážím třeba už jako na to, co jsem si nachystal. To bych bez patřičné dávky entuziasmu ani jako nedělal určitě. No, ale tak, no, prostě. Jo, no tak jako, hele, můj den začal třeba tím, že mi nepřijel ten stejný vlak, který jsem potřeboval, aby přijel. To znamená vlak, který prodal místenky všem lidem a najednou přijela úplně jiná souprava, my jsme neměli místenky. A to je věc, která mě dokáže nasrát, protože prostě najednou nemám své garantované místo, abych mohl něco dělat například. A tak se to táhne. Ale to je jenom taková jako marginálie. Pak jsou věci, které mě taky štvou a neříkám. A tak, no to je jedno. A mimochodem, ne. Ne. Co? Není to, co vy si myslíte, že to je. Fakt ne, prostě. Ne, no protože předjímám, že prostě určitě se objeví nějaký zaručený typ, prostě, že takhle. Já nevím.
Co to způsobilo? Co to způsobilo? A garantuju vám, že ne. Jako prostě. Vy, co si myslíte, že ne tamto, ale to taky ne. Ne, prostě nevíte. Ani, prostě, ani tohle? Protože... Ani tamto, jasně. Nic, protože to není nic, o čem byste něco věděli, takže prostě no, jenom abyste si nemysleli, že to je jako nějaká reakce na něco, co se jako děje, nebo co je jako vidět na první pohled. No takhle, no vidíš, no tak to není ono. No. Otáčím. Takhle stránku. A teďka prostě z tragédie do komedie. Ne, to ani ne. Rovnýma nohama. Spíš tragédie, pojďme do normálního obsahu tady prostě našeho vidcastu. A to byl dobrý takový jako první myšmaš prostě. Byl, mně se to líbilo. Mně se to líbilo. Já bych mohl přidávat, ale nebudu přidávat. Dneska ne. Chci říct hnedka na úvod, že já pro vás téma nemám připravený tak sofistikovaně, jako za chvilku bude mít Jirka a jako tady připravil Honza, protože já jsem dneska ještě do poslední chvíle psal věci, které mě ale vlastně jako přivedly k tomu, že bych o tom klidně mluvit mohl. Bude se to týkat trochu hardwareu, bude se to týkat trochu mojí nějaký poslední zkušenosti nebo nejnovější zkušenosti s nejnovějším hardwarem. Narážím tím na to, že jsme tady jako v rychlém sledu za sebou ve dvou instancích mohli pořádně otestovat RTX 4070 Ti Super grafickou kartu od NVIDIA. Už a ten podtitul naznačuje, že by to nemělo být jenom nadprůměrný. Ale ona, ne, ale jakože prostě... Ona se tak jmenuje. Já vím, ale jako chci říct, že prostě to je závazek. To je nejen slib jako zákazníkovi, ale to je, přátelé, závazek. Jako, protože kdy naposledy jste slyšeli o kartě, která se jmenuje 3070 OK, nebo 3070 so-so. Good prostě. No zní to jako, že to je trošku výkonnější, než budu jedná si. Malinko. Nvidia Vanta. Voodoo. Ne, hele, tak vlastně to... Já mám doma 3080, kterou navíc vlastně to byl jako pohrobek toho, co jsme měli tady, pak proběh tady nějaký upgrade, že jo. Ty kompy, které máme, tak to jsou 3070 Tičko. A teď neslyším žádný super. Bez super. A ta 4070 Ti super, by to třeba není úplně to nejvíc, co se v tuhle chvíli dá pořídit. Ve smyslu, to samozřejmě, protože už je 4090. Ne, já si myslím, jako, že jsou nějaký slovíčka volný, jako hyper, jo, takhle, ultra. Tak to úplně ne, já spíš se bavím o té jako jenom číselný XL. Řadě. Číselný XXL. Řadě. Tak je to grafická karta s tou jako nejnovější architekturou od NVIDIA, odemykající všechny ty nejnovější funkce a prvky a vlastně jako zase si to tak osvěžit a tváří tomu takhle podívat, tak mi to přišlo jako docela fajn, tak můžeme rozebrat mou určitou fascinaci nad nějakýma věcma. Good. Tak to, no, bude to bude osvěžující i v tom ohledu, že třeba to není něco, čemu se tady věnujeme. To právě tak není. Často. Já si na sebe samozřejmě jako nekladu nějaký jako nároky typu, já nevím, prostě udělat tady nějaký jako velký test nebo něco takového, to ne, ale spíš takový moje dojmy jako z věcí, které se zase jako někam posunuly. Já jsem si mohl vyzkoušet tu nejnovější generaci prostě těch grafických zejména možností na kompu, tak to bylo taky pěkný. Mimochodem jsem tu hlavně hrál na S-ku. Na S-ku jsi to hrál. No vidíš, a tak to bude možná zajímavý, to pak třeba no, nemám, ale já nemám to srovnání, bohužel teda, ale říkám si, že teda to asi... Jo, tak ale můžeme aspoň... Ty limity jsou aspoň jak to běží, jo. My jsme to trochu rozebírali, že jo? Trošku, no, trošku jsme jaký to je rozlišení, přesně, jak je to osekaný těma. Jaký jsi připravil téma? No, mám kvíz, no. No, to je parádní. Mám počkej, kvíz. To říkáš tak jako, že... No tak, protože... Chceš, aby jsme, já nevím, po tobě plivnuli, nebo... No, to ne, mám kvíz, no, mám kvíz. No tak to je přece paráda. Mám kvíz. Ale to je, no, hurá. Mám kvíz. Já to tam celý... Po dlouhý době prostě jsem si připravil kvíz, už jsem si říkal právě ráno v koupelně, už dlouho nebyl kvíz. Chápu, když takhle říkáte v koupelně, mě zajímá, jste u toho nahatý třeba? No, já vždycky. Ty vždycky, no, hlavně Jirkovi závidím, že se stihnul ještě voholit z té koupelně, to já jsem evidentně prostě dneska nezvá. Já jsem si skočil, se nechal včera. To je včerejší, včera. Sestří. Aha, to je teda hodně. Co, dobrý, máš dobrý. To máš, no, prostě pomalu, Bob den to jedu. No jasně, no, protože až zítra zase. Bob den. Takže už roky, ne. No to je jedno. No, a máš tak... To je včerejší? Ne, byl jsem o víkendu, jsem si to byl nechat jako srovnat. No ale já, ty sice roky, a pak jsi tam hodinu a půl. No to jo, to vám pak povím, to samozřejmě vtipá. Sice ty jenom jednou začal, nejdelší stříhání vousu, když jsem kdy v životě zažil. To mám rychle. No to jo, ve finále jsem já strávil holením vousu v životě díl než ty, a to je furt mám na ksichtě, že jo. To je boží úplně. No ale jinak jo, teda, jak se stal, jasně, nahej. Nahej seš. A ty taky? Já si taky, no. Jo. Celko jedno, jsme hodně na často nahý. Já to mám, mluvíte k sobě jako do toho zrcadla? Jako koukáte se na sebe a mluvíte? A nebo jenom jako přemýšlíte bez zrcadla? To já jako se sebou nevedu. Já na něj nemluvím, ale on na mě mluví. Já třeba stále to zrcadlo nemám pověšený. Stále. Dneska se s ním hůř mluví. Dneska, ne, to já jenom to vidím jako níz, sám sebe a říkám si jako... On je takový jako takhle podlouhlý a je položený... Jo, ty, na to umyvadlo. No, a já jsem dneska ráno, to jsem znal, ani večer jsem si toho nevšiml, protože večer jsem se šel vyndat jako... Já jsem usnul s dítětem. To neuštíplo. Šel jsem... Ne. Já jsem usnul s dítětem, šel jsem v noci
úplně cesta slepých ptáků se starýma čočkama v očích. Šel jsem se jako jenom vyndal, jsem ani nerozsvítil, jsem prostě jsem se vyndal z očí, odešel jsem to. A dneska ráno, když jsem šel do koupelny, tak jsem se takhle zděsil, ale to je jako typický znak toho, že prostě v domě je dítě. Celý to zrcadlo bylo voskovkama pomalovaný prostě nějakýma výjevama nějakých konňů, lidí, tyhle polepený samolepkama od Marvelu prostě a říkám, moc hezký, tyjo. Takže jako já jsem nekoukal do zrcadla, ale vy jste mi řekli, že to nepotřebujete k tomu zrcadlu, já většinou rozjímám v té sprše, no, tam jsem nahatej vždycky teda. No, to je jedno. Ty jsi udělal kvíz a byl jsi smutný. A proč jsi byl smutný? Z začátku, než jsi do toho dostal. To ještě to jako nemůžeme tajný... tak úplně jako asi obnažit. Jo, takhle. No, to je vlastně pravda. A ne, tak, jo, tak je tady dneska máme právo být smutný. Oh, počkej. Ne, nejsem smutný. Prostě tak nějak jsem si říkal, že udělám kvíz, snažil jsem se myslet něco dobrýho a vymyslel jsem něco možná dobrýho a možná to nebude dobrý. Tak uvidíme. No. Kvízy rád. Uvidíme. Budete teda čichat z pánu gumu, budete koukat do zpětných zrcátek. Čichat z pánu gumu, tak to jsem auto, já nemám čich. Poslední naději. Já nemám čich, chytat, já nemůžu čichat. Řadící ty ruční brzdy. A bude to kvíz. Takže vím, že oba dva máte celkem rádi závodní hry. Takže to nebylo rally speciál. To je Nissan Note. Prostě. Budete hádat závodní hry. Budeme zahádat, dobře. A Jirko? Já bych ještě nepředbíhal událostem, protože hned po džinglu se to objeví. Pojďme na ten džingl, já už nemůžu se dočkat. Vážení televizní diváci, vítejte u vašeho oblíbeného soutěžního pořadu AZ Quiz. Dnes po mé levici sedí dva hosté, naši milí soutěžící, pan Honza a pan Zdeněk. Dobrý den. Dobrý den. Začneme u vás, pane Honzo. Odkud jste k nám přijel a jak dlouho už sledujete AZ Quiz? AZ Quiz nesleduji a doporučil mě sem asi vy dva. Jste mě sem doporučili, jste mě někde zavolali a jsem z Prahy, jsem z Vršovic. Aha, tak to jsem měl relativně blízko. A co pan Zdeněk, odkud ten přijel? Já jsem cestoval jenom z takové malé vesničky od Plzně, kousíček. A jestli platí ta otázka stejná pro mě, ano, platí. Jestli si sledují AZ Quiz. Ano. A často, ano, to je moje oblíbená kratochvíle. A manželka se rozhodla, že mi přihlásí. Ty z toho důvodu, že jsem prý hrozně chytrý u té televize. Aha. Vždycky, když sleduju tu televizi, tak snad vám odpovědí na všechny otázky. I přímo tady ve studiu, protože to často naši soutěžící říkají, že doma je to jednodušší. Mohl bych ještě takovou suvku. Pozdravit někoho? Já bych chtěl pozdravit hasičský sbor naší vesnice a zároveň taky fotbalový klub, kam se občas chodím koukat na okresní přebor. Takže zdravím vás všechny a nebojte, já to tady pro vás vyhraju. Dobrá, tak jdeme na to. Jdeme do prvního kola. Tak, já si to tady připravím, teď trochu vystoupím z té role a nechám si to tady i natočit, aby naši diváci z toho taky jako něco měli. No, a ty jsi jako fakt udělal jako tu pyramidu. Jako, jo? A prostě no nějakou... jasně, tady vytvořil jsem AZ Quiz s pomocí aplikace od Honzy Herece. To prostě normálně existuje AZ Quiz, prostě aplikace, editor, který si... naházíš tam otázky a jedeš, jo? Ano. Přesně tak. Já jsem si myslel, že by něco takového mohlo, je Bůh taky, že by něco takového mohlo být a že to využiju a ukázalo se, že něco takového skutečně je a že to by inspirovalo, co jsem ti říkal minule, víš, že jsem si to zahrál online, že ta hra je, víš, tak ne, to jsem si člověče zrovna nevybavil. No. Mě inspirovalo to, že jsem prostě hledal způsob, jak udělat další kvíz. Ale už jsme vyzkoušeli různé možnosti, všechno. Tak jsem to chtěl nějak jako ozdobit, vylepšit. Tak jo. Dobrý. Natáčí nám to, když to dobře dopadne, tak nejen my vy, ale i vy, diváci, budete moci skutečně jako sledovat ten průběh tohohle zápasu a nebude to nudný, já vám to samozřejmě pootočím, takže... Kdo začíná? No, to si klidně o to střihněte, protože tady nemáte jména. Jak si stříháme? Jak si stříháme? Jak se to hraje, pane kolego? Musí spojit všechny tři strany. A já bych jenom chtěl doplnit, že tedy byste si měli vyjasnit, jestli stříháte jako starý lidi, kámen, papír, nebo jako mladý lidi, kámen, nůžky, papír teď. Přesně, jako děláš kámen, nůžky, papír a pak na to slovo papír už odhaluješ, a nebo děláš raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři. Na tři odhaluju. Na papír. Takže na kámen, nůžky, na slovo papír odhaluješ, jo? No. Tak, kámen, nůžky, papír. Dobře? Kámen, nůžky, papír. Tak, já jsem vyhrál, začínám políčkem číslo 13. Začíná výborně, pan Zdeněk, políčkem číslo 13. Vidím, že jste skutečně už to někdy sledoval, takže... To je výhodný, jo? Políčkem číslo 13. Tak, jenom zkontroluji ještě, že natáčíme, že takováhle chyba by nás mrzela, k čemu nemůžu teda stýbit, že pak něco nedojde. Takže, otázka, jak se jmenuje padouch z Crashe Bandicoota?
pane Zdeňku. Ježišmarja, jsem úplně blbej. Ty vole, já jsem taky úplně blbej. Já jsem úplně blbej. Náhodou nevím. Ježišmarja. Kurva teda. Ježišmarja, jak se mi nepodoušku. Máte ještě 15 sekund. Ne, to není doktor Robotník. To je, vašemu kolegovi jenom poradím, že kdybyste znal správnou odpověď, tak nevykřikujte. Ježiš, já to úplně mám v hlavě. Já už to mám úplně v hlavě. Ježišmarja. Zbývá 5 sekund. Ne, nejde mi to úplně do přes pusu. Ježišmarja, já to nespomenu. Tak bohužel, vypršel vám čas, je to doktor Neokortex. Jo, můžu se ptat, kdybych řekl Cortex, tak to mě to uznáte? Ne? Já bych to uznal. Jo, já jsem hodně benevolentní jako model. Já teda nemůžu ale hádat. Ne, tady ne. My si pak můžeme o to zaklikat. Přesně tak. Dokonce, ano, skutečně to tak funguje. Fakt, my si můžete zasoutěžit o to políčko. No to hezký, tak, ne? Ale na řadě je v tuhle chvíli pan Honza. Tak já, protože to hrou poprvé, tak já začnu jedničkou. Jedničkou, dobře. Tak. Jak se jmenuje hlavní hrdina série Dead Space? Jsi to vymačkal. No. Pravděpodobně diváci už tuší, že tento kvíz je tematický a budeme hádat právě postavy z videoher. Ano. Ty notoricky známé postavy, jejich jména stále opakujete ve svých článcích, ano. A které by a stále nikdo nemohl zapomenout. Ne, tohle bych měl vědět, ale... No to by zbývá 10 sekund. Ach jo. No, to asi nedám. Já jsem neměl ten PlayStation, já jsem diskvalifikovaný, že úplně ne. To prostě Cortex bych měl vědět. Tak bohužel vypršel vám nevědět, je to Isaac Clarke? Ano, ano, to bych byl býval věděl. Kdo by to mohl zapomenout? Tak, hraje opět pan Zdeněk. Políčko 25, poprosím. Políčko 25. Který bojovník Mortal Kombatu pochází z Česka? Tyba, to jsou koukali. Já to vím, prostě. No. To vím. Tak Blanka to nebude. Už protože to je Street Fighter. Přesně tak. No, jako jasně, no, prostě, ano, víme to. Dokonce jsme ho tam měli teďka nedávno, na úvod prostě Mortal Kombatu a jedničky a jeho jméno, no ty vole, to je ten Smoke, ale... No ano, správně. Ale já jsem myslel, že musím uhádnout jméno, jako. No je to Smoke. Jo, tak dobrý, tak super, ano, tak ano. Je to Smoke, tak super. Hráč odpověděl správně. Tak mám bod. Hurá, mám políčko. Tak, pan Honza? Tak já řeknu třeba 12. 12 třeba? Jak se v japonské verzi Street Fighteru jmenuje postava, kterou známe pod jménem M. Bison? To bych asi nevěděl. Tyson. Ještě se máte šanci opravit. Mike Tyson. Ne, bohužel. Vega. Ten bojovník v japonské verzi se jmenuje Vega. To bych nevěděl, člověk. Samozřejmě ta inspirace, to je jiná věc, ale prostě nechal jste se zmást, pane. Ano, správně, pěkná trivia, ale bohužel jste odpověděl nesprávně, takže... To bych netušil. Tak, takže pan Zdeněk. Já políčko číslo 17. Políčko číslo 17, jste stratek. Jak se jmenuje hrdina či maskot Minecraftu? Steve. Ano, správná odpověď, je to Steve. Dobrý. Skutečná halus. To je halus, to je hrozně jednoduchý oproti tomu Vegovi třeba, že? Pan Honza je na řadě. Já teda ty máš spojit takhle, tak já asi řeknu 11. 11. Jak se jmenuje hlavní padouch v System Shocku? Shodan. Ano, to je správná odpověď. Dobře. Děkuju, pane kolego. Připisujete si první políčko, ale na řadě je opět pan Zdeněk. A první číslo 16. Číslo 16. Jak se jmenuje hrdina Dragon Slayer? Vidím, že se někdo v režii přepsal. Jo. Ježišmarja. Jak se ten rytíř jmenuje? Sir? Nevím. Nevím, to bych fakt strašně hádal. George, nevím, fakt nevím. Zbývá ještě 5 sekund, vzdáváte se? Vzdávám. Tak zobrazíme správnou odpověď. Je to Dirk Daring. Tak to bych nedal. Ani sir. To bych nedal hromady. Taky nedal. Tak a na řadě je pan Honza. No, tak já zkusím číslo 9. Číslo 9. Aha, jaké označení používá hrdina Hitmana? Hrdina Hitmana? Mhm, hrdina Hitmana. Jaký jeho jméno, nebo prostě, jak se jmenuje hrdina Hitmana? Není to chyták, neptáme se na jeho skutečnou identitu, ptáme se, pod jakým jménem známe hrdinu série Hitman. Jo, já jsem to nehrál.
jsem trochu vypadl z role, omlouvám se. Soutěžím se, nesmíjeme samozřejmě, zvlášť s takovýma chybama, který tam máme. No. Tak je to ty vole, to jsem ale měl vědět, agent 47. No, to jste měl vědět. Takže na řadě je pan 20. Zdeněk. 20. To jsme aspoň tímhle směrem nějak udělali. Jak se jmenuje hrdinka žena Assassin's Creed Odyssey? Jo, to je Cassandra. Ano, to je správná odpověď. A na řadě je opět pan Honza. Takže 24. 10. Desítka. Jak se jmenuje hrdina Mass Effectu? Já tam vždycky čekám takový to, pane Zdeňku, chtěl byste odpovědět? Ano, chtěl. Já přesně, tuhle možnost nenabízíme tady, bohužel. A v Brně jste poprvé? Přesně. Odkud jste k nám přijeli? Jaké jsou vaše skurvené pty? Jak je ta písnička? Ti ho nakreslím, dám to. Tak to asi můžeme dotáhnout, takže nás bliká časomína, tak bohužel to není správná odpověď, je to Shepard. Tak na řadě je pan Zdeněk. Dobře, tak prosím 15. 15. Jak se jmenuje hrdina Ghost of Tsushima? Jin Sakai. Ano, to je správná odpověď. Dokonce ji tady máme v původní transkripci. Koukám. Aby každý přesně věděl. Tak hráč odpověděl správně. Tak já můžu teď... Ano, pana Honzo, na stejné řadě. 26. Jak se jmenuje hrdina série Splinter Cell? Sam Fisher. Hezky. Ano, to je správně. Jsi tam to hodil vidle, ty. Je to tak. Ha, a na řadě je pan Zdeněk. Tak 19, no. Potřebuju to spojit. 19. Jak se jmenuje obávaný nepřítel v Resident Evil 2? Dal by si říct. Albert Wesker. No tak to tady máme možná takovou jako... Ne, počkej, je to ve dvojce? Je to takový jako... Jak se jmenuje boss v Resident Evil 2, by se dalo říct, no. Počkej, ve trojice nemyslím. Když nebo takový jako... To je asi nejednoznačná otázka. Tam je prostě takový jako někdo, kdo tě pronásleduje. Ježišmarja, kdo tam pronásleduje? Ve dvojce, jo? Ježiš, já už vím. Jo, počkej, ježišmarja. Když to pojď, vypršovám časový limit. No. Je to Mr. X, jo. Ale uvědomuji si, že možná ta otázka ale nebyla jo, jako ale dostatečně já, no, jednoznačná. Ale v pohodě, dobrý, no. Na řadě, pak si o to zasoutěžíte. Zasoutěžíme, to budeme na mačkat. Řadě, za... To se ještě pak soutěží o to. No, ty černý, dobře, normálně dobře, jako dobře. Ještě se o něj prostě, jako, buď to jsou náhradní otázky, nebo tady v tom člověk se ta mačká, no, jako musí být rychlej, no. Ok, tak já zkusím tu 18. Tak tu 18, to je parádička, tak uvidíme. Jak se jmenuje původní hrdina Gears of War? Paměť na mě na doprčic. Dostává ty dárky, víš? Přesně, takový vždycky dárečky. Shepard, ty agent 47, tady. Původní hrdina. No. Do prdele, ale to jsou úplně jasný. Řekni, Radek Friedrich. Radek Friedrich. To je na odevzdání legitimace, kamaráde. Tohle trochu, jo. Já jsem to všechno hrál, ty vole. No, to je v pohodě, prostě nikdo nemá pamatováka na jména. Je to... Markus Phoenix. Ano, přesně tak, je to Markus Phoenix. Ale panu Honzovi vypršel časový limit, takže na řadě pan No Zdeněk. Tak já dám 24. To je na legitimitaci. Legitimizaci. 24. Tak, jak se jmenuje pes ve Falloutu 4? Ježišmarja, tak to jsem úplně debil, ty vole. jak se ten vocas jmenuje? Riley se jmenuje ten pes Call of Duty a tenhle pes se jmenuje jak, ty vole? Jmenuje se Dog, jmenuje se pes. Já bych to uznal, on se jmenuje Dogmeat, ale i to Dog se tam objevuje, takže já bych to uznal. No, já bych se teda neuznal. Já vlastně. Jo, protože tam fakt i to Dog se tam jako používá na začátku, takže já to uznám. Pan soudce to uzná. Tak na řadě je pan Honza. Tak já nevím, no, ani to číslo se nevím, 27 asi teda řeknu. No. Nebo 23, když už tam bojujeme dole. No, tak a k čemu ti to je? Nevím. Jak se jmenuje hrdinka Life is Strange? Abych jako víc, ale ty myslíš jedničku. Myslím prvního dílu, no, přesně. Hlavní hrdinku prvního dílu. Jasný. Velká Sofie, nevím, co ty ne. Máte šanci se ještě opravit? Ne. Nevím. Nevím, co nemenuje. Nevím, co bude správnou odpověď. Jmenuje se Max Caulfield. No, Max, to jsem asi... Uznal bys tu Maxine? Asi možná, jo. No, asi křestní jméno bych uznal. Jasný, jo. Dobrý, jo. Tak já už musím bojovat, tam nějaký čudliky.
Jak to funguje, ukaž ten systém tady. Už budeš mám bojovat. No jo, no tak jasně, chci tu 16 vzít, jo, aby jsem spojil prostě to zleva. Pozor, ať tady tak nezastavíme natáčení, jenom to jediný dávejte na to bacha. Jasně, jak se to dělá? Takže vybereme políčko, každý z vás bude mít jednu klávesu, nezapomeňte, Zdeněk je hráč číslo 1, zatímco Honza já je... jsem hráč číslo 1, jasně. Hráč číslo 2, pak se vám zobrazí pokyn a Zdeněk vybírá to políčko, o který budeme teda bojovat. Jasně, budeme bojovat o 16. Budeme bojovat o 16. A teď jako některou z těch kláves, takže musím říct, že to napíše, jo, a ještě, aby to Honza chápal. Jasně, jestli to tam objeví se otázka? Ne, otázka se neobjeví. Oni se začnou objevovat symboly. A vy to musíte stisknout. Symboly jako geometrický symboly. Ano. A když se objeví dva stejný, jo, tak v tu chvíli musí stisknout. A kdo to stiskne rychleji, tak to vyhrál. Ale když by ses jako spletl, tak asi se to v době jiných geometrických, tak jsem to vyhrál automaticky. Dobře, dobře, dobře. No? Zkusím. Nebo já samozřejmě, to je jedno. M. Takže prv... Já jsem M, jo. No, tak pan Honza předčasně, takže toto políčko získal dobře pan Zdeněk pro sebe. A na jo řadě je, aha, pan Honza. OK, a tak teď já můžu taky bojovat? Ne? No určitě, ty můžeš zahrát no 18, 19. 19 je ta, po který jdu logicky, že abych to spojil. Takže jako, dobře, no. Jako... Tak já nevím, tak dej mi tam sedmičku třeba. Sedmičku? Sedmičku, dobře. To ani neznám. Jak se jmenuje hrdinka Metroidu? Teď to recenzoval, ty vole. Počkej, to vím. Samus. Ano, to Samus Aran. Aran, jasně, dobře ty. No tak pojď, dej to sem. Pojď jaký zahrát, dej to sem? To budete moderovat? Nebo co? Pojď sem dát tu 19. Takže 19. A to je to. Já teď už vybírám klid. To si nezvykaj, to si možná někdy dělají za Plzní, ale tady jsi v Brně, takže prostě... No, dobře. Na to nesáhaj. Jo, druhý hráč bude rychlejší. Pan Honza získal toto bolíčko. To je komplikace. A zase hraju já teda tím pádem. Na řadě, ano, pan Zdeněk. No tak já musím tu 18. Já jsem to musel obkroužit, ty vole. Ježiš, klid. Tohle. Pan Zdeněk byl rychlejší. Ale já protestuju. Já jsem slyšel stisk svůj dřív. No, vidíš to. A jdeme dál. Na řadě je pan Honza. Počkej, tak ty potřebuješ tak 13, budeme bojovat o 13. Já nevím, o 13. Pan Honza vyhrál. No tak já musím už 12. Zdeněk. Počkej. No. No ale tak já se tam pak dostanu strašně pozdě. Ale prosím tě. Oni jsou stejný. Co to je? No já jsem furt nevyhrál ještě. Jako. No, ještě ani zdaleka. Políčko má pan Zdeněk a jak budeme pokračovat, pane Honzo? Já hraju osmičkou teda, asi, že jo. No to mě tím můžeš ultimátně zablokovat. Jak se jmenuje hrdina Uncharted? Tyba, to ještě, že jsem dostal takový jednoduchý, to Nathan Drake. Jo. Tak tím pádem jsem prohrál, to je hezký. Já už vlastně nemůžu vyhrát. Jak to, že ne? No, protože já už se nedostanu. To už jo. Jako potenciálně vlastně můžu ještě, jo, to je vlastně pravda. Já ještě jako to můžu, ale to bych teda, no. Víš, jako bych chtěl 4, 5, 9, 14, 20, 27. Nebo... Nemůže vyhrát člověk, co neví, Agenta 47, ty vole. Hele, dobře, tak prostě, aby jsem, tak já ještě zkusím tu desítku. Čekaj, jak teda můžeš vyhrát? Ty jsi to zmašlu jen tak, ale ty jsi to zmašlu taky, ale pozdě, vy. Raj. Takže pan Honza. Tak počkej, já zkusím. A ty pak pojdeš po šestce, viď, asi. Nebo jako kam? To si nemusím říkat. Ne? Dobrý, 5. Zabudeme o 5, budeme doufat. Jak se jmenuje hrdina Tifa? Ty vole, to vím. Ale toho jsem dokonce i hrál. Bylo ještě 10 sekund. Asi nedám. Ale ty mi to ukáž. Já se tady budu. Už to necháme doběhnout. Pink. Počkej, to tady posunu zpátky, ať to máme rozumně. A pan Zdeněk je na řadě. 6. Jak se jmenuje obávaný nepřítel v prvním Bioshocku? Would you fucking kindly, jak se jmenuje ten blbeček? Ale
myslím tady, nepřijde, na který narazíš opakovaně. Jo, takhle, Big Daddy. Ano. Ježíš, já myslel jako ten magor, co tě, no to vlastně. Ne, nemyslím Andrew Ryan, je to Big Daddy. Děkuji. Tak, to správně. A na řadě je pan Honza. Tři. Doufám, že tam bude, jak se jmenuje, vole. Jak zní Mario. Indiánské jméno hrdiny Assassin's Creed 3? Proč to nemůžu já odpovědět, vole? Nevím. Je to Raton Haketon. To bych třeba věděl. Super. To je skvělý. Hráč odpověděl nechrání. To byla jako otázka, ty vole. Super. Tak jo, no. No není nic. Svůj skutečný prostě. Super je. Takže? Tak zabojujeme asi. Ne, 27. Jak se jmenuje hrdina Red Dead Redemption 2? Arthur Morgan. Ano, to je správně. Viděl, ty vole. Hodin teď, už mi, no, teď už mi nezbývá nic jiného. Tak, pan Honza. No a co ti nezbývá? No tak to by taky vlastně, jako, ty ses na to taky ne jako vykváknu, ale ty taky potřebuješ spojit tu pravou část, že jo? Takže jako spodní máš, ty potřebuješ taky jako 5 a 3. No. Nebo, já nevím, můžeš 4, 2, 1, jo? Tak já dám dvojku. Tak. No, tak ještě, jo, ještě dvojku dáš? No. A má to nějakou logiku? Nevím, tak dobře, tak jestli to nemá logiku, tak... No už pozdě, jak se jmenuje Trpaslík Golden Axe? To bych asi nevěděl, člověk. Gimli. Právě přes nějaký skromný balin, ty vole, nebo takový. Taky bych to asi nedal, člověče, vlastně nevím, jak se jmenuje. To asi buď víš, nebo nevíš, si myslím. Nevím. Je tam X v tom méně. Mm-mm. No, tak to jo. Gilius Thunderhead. A to si věděl? Zahle bych to nedal. Tak, no nic, tak já už prostě mám tak tu trojku. Tak za tohle nemusím, ty vole, ale tak. No, tak pojď. Tak tři. Trojka. Tak první hráč, to znamená pan Zdeněk. No, ale ještě tam... tohle políčko a na řadě je pan Honza. No, tak co mám dělat, tak já dám tu ditologiku nemá. Tak podívej, hele, prostě já teď můžu, nebo já potřebuju buď jedničku, nebo dvojku, nebo pět a čtyři, no, nebo jo, prostě jasně. Já se potřebuji dostat ještě do té levé strany, že jo. A já se potřebuji dostat taky na jedničku. A ty se potřebuješ taky dostat do pravé strany. A teď jedinou pravou stranu, ke které se dostaneš, už je jenom jednička. No tak jednička. Tak pojďme bojovat tu jedničku, tam už se to rozhodne. Tak stejně bylo rychlejší. Jsem se to vymačkal, ty vole. Zdeněk vyhrává. Skvělý obrázek. Tak gratulujeme panu Zdeňkovi. Děkuji. A můžu teď už jít na ten automat konečně, nebo bankomat? Ne, protože tenhle AZQ je speciální v tom, že má druhé kolo, ale přepojem do Prahy a já bych rád naše diváky uvítal u druhého soutěžního pořadu, který se jmenuje Riskuj. Děláš si mě srandu. Nedělám si vás legraci. A my máme možnost si povědět víc o vás, tak pane Zdeňku, jaké jsou vaše koníčky? Jo takhle, já rád vařím. Chtěl bys to nějak rozvést? Pro náš hasičský sbor vařím a taky pro sportovní fotbalový klub v naší vesnici. To budou zřejmě samá výživná jídla. Mám dvě děti, zahrádku samozřejmě, rád jezdím autem v noci, sám, za zvuku tesklivých songů, prodírajících se do mé strápené duše a otevírající prostě skulinky bolesti a hnisu. Tak. Jaké jsou vaše koníčky, pane Honzo? No, tam mám rád sport. Mm-hmm. Sport mám rád. Aha. Sport. Ještě něco? Nebo jenom sport? Pasivně nebo aktivně? Na gauči nebo na hřišti? Sport a pasivně. A aktivně. Hezky. Velmi pěkná odpověď. Tak, nebudu vás zdržovat, protože vidím, že jste oba nabití vědomostmi, o které se chcete podělit s našimi diváky a zároveň spolu soupeřit. Dnešní kategorie jsou akce, strategie, závody, adventury, historie Vortexu. Pravděpodobně už tušíte, že všechny dnešní otázky se týkají videoher. A náš pořad znáte, Riskuj samozřejmě, volíte tady tak jako klasicky podle bodů. Tak chcete si střihnout, kdo začíná? Pravděpodobně to bude spravedlný, anebo že by pan Zdeněk vyzval svého soupeře, aby začal. Aby ano, ano, vy jste prohrál. Tak závody za 300. Závody za 300, takže. Děkuju vás, děkuju, pane kolegu. No, existuje oficiální závodní Star Trek hra? Oficiální závodní Star Trek hra? To je zajímavé. Ne. To je správná odpověď, ale jaká to teďka vyhodnotím? Mně přidáš ty bory nějak, ne? Nebo... Ne, počkej, já jsem to vlastně tu verzi neskusil, počkej. Dej space bar. Odhalíš správnou odpověď a teď... To ty si řekl. A teď... A že bych ti přičet za to? Že musím dát to přičíst? Tak já jsem asi dva ne, ale spíš teda, nebo nejsem? Nebo jedna? Dobře.
Ne, ty jsi jedna, protože jsi začal, ale počkej, to by se mělo nějak... Ne, já ti asi musím přičíst body. No, jasně. A teď, tak, to... a teď zpátky, continue. Myslíš, asi jo. Děkuju. Je vidět, že už jste tenhle pořád někdy viděl. To se omlouvám tady našim divákům. To je ujíčko, evidentně, jako protože velmi propracované. Protože to teda jako vyžadovalo jistou dávku jako představivosti už to jako vytvořit. Dobře. Tak, na řadě je pan Zdeněk. Já poprosím historii Vortexu za 400. Historii Vortexu za 400. Bojíš ty 500. Bojím, no tam bude, ty vole. Tam nějaká úplná blbost, ty vole. To měli vykázat sobě, vole, v první vidcastu. Kolik her v databázi Vortexu je označeno klíčovým slovem štítkem erotika? V tom se asi nedá zavolat. A mám tady jako nějakou... Jako ne, žádný možnosti, žádná tolerance. No tak to je úplně dementní. Mě to za 400? To není úplně dementní, nic si to dovolujte. No ale počkej, tak to... Jestli to nevíte, přesně. Tak soutěžte v kolotoči. To je dobrý. Jestli prostě... 14. To je neuvěřitelný. Je to 14. A pak, že to nejde. Nejdřív si stěžujete a pak to dáte. Výborně. Já jsem si 16. Dobrý. Tak, krásný, paráda. Na řadě je pan Honza. Co to bude? No, tak v tom případě historie o textu za 500, jestli to takhle jednoduchý. Líbí se mi, že si věříte. Kolik recenzí napsal Viktor Boca na Vortex? Ty vole. To mi třeba přijde jednodušší než erotika. Ty vole. Jako, ale OK. Pro Honzu očividně ne. A bych vlastně nějaké musel přemýšlet hodně. Jednu? Ne. Tak dvě. A myslím, že to jsou dvě nebo tři. Dokonce. Jsou to tři. Jsou to tři. Tři bych volil. A tak jako, já teda nemůžu... Bayonetta 3, Settlers a Legend of Zelda. A tady bychom to ale potenciálně vlastně mohli takhle dělat. Teď už teda ne, ale jako, víš, že protože než se odhalí ta správná, bych jako... Chce... To bychom mohli. Ale to byste musel vědět, pamatovat si to. To asi to pamatuju, to bychom asi mohli. Ale tak už to... Ale nejsem si jistý. Neděláme v tom bordel, prostě ať je to podobný jako u toho. A mám i odčítat nebo jenom nepřičítat? Aha, no vidíš. Pro jaký pravidla jste? No, se odečítat? Odečítat, ať je to jako jo, riskuji, asi jo, víš, jo, mělo by to být tak být. Takže Honzovi odečteme. Takže máš jako minus 200 teda. Tak to mě mrzí, Honzo. Ale to si myslím, že je jako fér, protože jo. Já se tady jako kousnu do zadku, že? A den tu nám se vyhnu. Pan Zdeněk. Tak závody za 200. Závody za 200. Jmenujte alespoň jednu českou závodní hru. Jednu českou závodní hru? Mm-hmm. Jakákoliv česká závodní hra. Je tam i určitá tolerance, odpověď to pak naznačí, že prostě nějaká alternativní hra, která není třeba ryze závodní, ale samozřejmě hledáme se na závodní hry primárně. Jsem pej blbý, co to je, ty vole. Česká závodní hra, jo. Ježíš Maria. Jak to, že neznám žádnou českou závodní hru. Mohli bychom to zavíst. Chce odpovědět pan Honza? No, a teď máme jen časový limit, jo? Ani já jsem časový limit. Jo, takhle. Dobře, tak já bych. Tak já se teda vzdávám. Honza, má zájem o odpověď? No, jako mám na jazyku zase, no ale... Mám na jazyku, se nepočítá, ne, takže Zdeňko vybereme body, což je tým 2. A tak nám aspoň řekni nějakou. Jo, pravda, jsi mě odhalil třeba Engine Evolution. Ježiš, ale uznal bych vám třeba i Beaver. Proč jsem si na to nevzpomněl? Ježíš, Marek, tady hrajem. OK, tak jo, tak závody za 400. Závody za 400. Když mám tak minus 200. Druhý díl Need for Speed nese podtitul High Stakes. Ano nebo ne? Tady v tomhle případě jako otázek ano, ne. Jestli na to, jestli to je ano nebo ne, tak pak jako už asi není úplně férový tomu druhému říct, jestli chce odpovídat, když mu řekne, že to třeba možná špatná to odpověď. To ne, to... No to... asi. To bych odpověděl to, kdyby to Honza řekl blbě, víš. Tak to ne. Jako... Má trochu díru, ty tvoje pravidlo. Tak dělej, odpověď. Já řeknu ano. Ne. Tak já bych řekl ne, prosím. Já bych je to po tyto čtvrtýho dílu, takže to ti body, seš tým jedna tady, že jo? Dobře, takže dáme si teda jako mini pravidlo, že teda u otázek ano, ne, ten druhý nesmí odpovídat, jo? Jako, no, jinak prostě nedostane, se vždycky dohodneme se alternativně. Dobře. Podle toho, jak vykuláleně to bude vypadat. Hele, dej mi strategie za 200. Co se sklízí ve strategii Paranoia? Co se tam sklízí? Jsem to teď hrál. Co se tam sklízí, ty vole? Koření to nebude, krystaly taky ne. Určitě to nebudou ani ty, že určitě to nebudou ani ježišmarja, chmel. Sklízí tam nějaký krystaly? Ne. A není to ten chmel teda? Ne.
Ale to nemůžeš, to musí říct, že se hlásíš o otázku, tak nějaký takovýhle střílení. Zdeňkovi sebereme body a ty si to příště rozmyslí pořádně. A jsou to hopsinky. Protože to jsou, jo, hopsink. No jo, no, tak já jsem debil, no. Teď jsem to hrál. No nic, no, to se nedá nic dělat. Takže na řadě je pan Honza. Minus 600, no tak adventury za 500, za 400. To by mohlo být tvoje docela, ne? Ty adventurky máš rád? Jaká společnost vytvořila adventuru Goblins? Bys mohl dát. Krystal. Máte šanci se ještě opravit. Blížíte se, jsem benevolentní moderátor, takže řeknu, že to není úplně špatně, nemáte ještě šanci. 10 sekund na opravu. On mi pomáhá tohle. No. Cocktail Vision. Ano, to je správná odpověď. Hezky. Je to Cocktail Vision. Tak se nám to vyrovnalo, to je dobře. Aspoň to. Tak a je... Akce za 300. Akce za 300. Jmenujte alespoň jednu Star Trek akci. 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 Aspoň jednu akční hru. Star Trek. Ne strategie, akční hru. Akční hru je to akce, tak. Starfleet Command, ale není akční hra. To je spíš strategie, viď? To spíše. Prdele, ty vole. Jako, neříkám, že jsi tam taky nestříhá, ale máme tady určitě lepší příklad. Star Trek. Máte šanci se ještě opravit. Star Trek. Akční hru. Akční, vole, jenom se Star Treku. Ta hra se jmenuje jenom Star Trek. A je to taková ta nejnovější, taková ta akční third person adventura, jak jsi to i streamoval a hrál, a jmenuje se jenom Star Trek. No ale to není akční, jakou myslíš? Taková ta, asi z roku 2000, dejme tomu, já jim 16 třeba. A je to podle těch nových filmů. No, to je starší, to jsme dělali ještě na hry a to se jmenuje Star Trek The Video Game, tak ještě možná... Ty vole, jsme Star Trek prostě. Ne, Star Trek se jmenuje strategická hra, to je jedna z těch úplně prvních, ne, úplně první. No hele, prostě, já ti to prostě neuznávám, no, protože jsi nespomněl ani na Elite Force, ani Elite na Force, prostě... Elite Force, to jsem tady vymýšlel, no. Takže ti beru body. A na řadě je Honza. Tak akce za 400. Akce za 400. Počkej, ty jsi tam dal strategii? Je, pardon, tak to se omlouvám, ale to možná můžeme zachránit. Dobře. Jo, dobrý. Kolik měst bylo v prvním GTA a jak se jmenovala? Jo, úplně v prvním GTA. Jo, takhle. Jak se jmenovaly ty města? To nás právě zajímá, naše diváky to zajímá. To nedám. Všechny ty báby, co na to čumí, to teďka zajímá. Všechny na to čumí, nebo říkají na té televizi, prostě to bych věděl, proč tam nejsem. To nedám. Takže tady soupeř má zájem o políčko. Já ovšem musím, ano, mám. Ale já musím prozradit, že nevím, co se děje, když má soupeř zájem o políčko. Jestli Honzovi body ubíráme a zároveň no, soutěžíme asi. Ubíráme, no. Já myslím, to nevím, tak asi zasloužím. To neví, že jako pryč, no. To já jsem taky takhle to měl, že automaticky jsi mě vzal a Honza něco jako říkal. Že? No ale a ty pak, jo. No, a tak když to bych to já uhol, tak by to, ale když bych to uhol špatně, no. Tak mi taky odebrali. No asi jo, jo, tak počkej, jak já nejdřív odeberu Honzovi a nejdřív vůbec tady budeme mít reklamní vsuvku, commercial break. Jsme zpátky, doufám, že jste si koupili Azurit a odeberem panu Honzovi body a ještě se ujistím, tedy pan Zdeněk má zájem o políčku. Já myslím, ano, mám. Jo, to a já doufám, že to řeknu dobře, byly dvě a bylo to Vice City a Liberty City. Ne, je to špatně, byly tři a je to a Liberty tam... City, San Andreas a Vice City. Takže tam bylo i to San Andreas. Do prdele, ty vole. No jo, no. Ano, lépe bych to neřekl. Já jsem si fakt myslel, že tam, že tam nebylo. I paní Novomáčková. Já úplně vidím v hlavě, úplně vidím takhle přesně ty klíčky. Ten kurzor těch klíčků a i ten nápis, ten žlutej, tuším, nápis těch měst, jména těch měst, jak jsem otáčeli a fakt jsem si myslel, že jsou jenom dvě. Škoda. Dobře, nevadí. Kolik to je? Minus 700, tak najednou vedeš, člověče. Kdyby tam byla Plzeň, pravděpodobně jsi věděl. Ano, to bych věděl, jistě. Adventury za 500, musím prostě teď... Do toho šla za 500. Tak pojď. Jak říkají kluci a holky hlavnímu hrdinovi hry Horké léto? Kluci mi říkají Rambo a holky kreténe. Jste nás teda překvapil. To je správná odpověď. Ten celý citát je, kluci mi říkají Rambo a holky kretény, jinak jsem Majer, Honza Majer. Velmi dobře, tak přičítáme body, ráze máte jenom minus 100, obdivuhodný výsledek. Znám designéra té hry. Takže závody 500. Závody 500, vidím, já vám to tady přituhlo. Závody za 500. Jak se jmenovala nejhorší možná trať, kterou vytvořil Jirka Bigas v Trackmania a opakovaně s ní obtěžoval své kolegy? Myslím, že to je spravedlivý, protože kdyby tuhle otázku dostal pan Honza, tak by možná byl trochu handicapovaný, ale
pan Zdeněk by měl určitě vědět. Jak se jmenovala nejhorší možná trať, kterou vytvořil Jirka Bigas v Trackmanii, opakovaně s ní obtěžoval své kolegy? Ty to víš? No jasně. Ty to fakt víš? Ne, nevím vůbec, o čem je řeč. Já si vůbec nepamatuju, prostě no. To vůbec nevím. Já vůbec ani nevím, že jsi nějakou trať vytvářel, že jsi ještě snad obtěžoval tím, aby jsme jezdili, to já už si vůbec nepamatuju, takže já jsem jako mínus prostě 12. No, hele, by tě nějaký kreativní název, který bych to udal? Napadne mě prostě název. No, snaž se. Redakce se to děláme spolu, tyve, 15 let možná díl. Jmenuje se to Vortex GP? Ne, bylo to dávno, to bylo ještě na hry. Jo, ještě na hry to bylo. Možná se opravit. Každopádně nemenoval se to ani hry, ani Vortex. To chápu, počkej. A to nejhorší možná trať, záměrně udělána tak, aby byla prostě úplně otravná, aby se chtěl zabít. Tak bohužel, nevím. Byl to Antifan. Aha. To ti něco říká to slovo? No jo, jenomže to já už u toho nebyl, že jo. To totiž dělal pro kluky jako Antifan, si pamatuju. To často používal David Plecháček třeba například, tenhle jako tady to spojení. A já ani nevěděl, odkud to jako přichází. Ne, to jsme dělali ještě, když jsme byli v Burdě. Fakt jo, opravdu no, jo. No opravdu, fakt. Dobře, ok, beru, ale to já si teda vůbec nepamatuju. Tak. Body mi odečeš. No jasně, děkuju, to je vidět, že vy jste fairway. No to teda. No to už jsem úplně v hajzlu, no. Tak. Ale jak furt tam jsou pan ty Honza. Furt tam máš možnost, no, jo. Tak já dám akce za 500, ať to tady akce zkusím trhnout. Jako. Zkus to trhnout, no. Jak se jmenuje celým jménem hrdina série Resident Evil Leon Kennedy? Celým jménem. Celým jménem. Pravděpodobně víš, že to není celý jméno, ale... To, tak jsem jako zase tak blbej, nejsem, neznám tady spoustu věcí, ale že tohle není celý jméno. Jakože tam nějaký asi druhý jméno teda, nebo třetí jméno. Střední jméno, nevím, jak to říct. No, nevím, ty babičkej, no. No. Tak je to za 500, to bude nějaká úplná. To nebude píčovina, jsme v risku, takže tak žádný píčoviny nejsou. Ne, no. Nebudeš mít pořádný tududumtum. Nic, ne. Nevím. Nevíš? Tak já, počkej, já tady nejdřív odečtu pár. Počkej, já mám jenom kolega, ne, no to já jenom odečtu Honzovi, no, že jo? No, tak to odečtí, jo. A teď pan Zdeněk. Takhle, já mám jenom dotaz, já ještě tu otázku nechci. Já mám jenom dotaz, jestli jako potřebuješ jako celý to jméno. Potřebuji celý to jméno. No, tak to písmeno mi nestačí. Tak v tom případě to nechci. Tak. Vím, že to byl Leon S. Kennedy. Správně, ale, nevím, ale byl to Leon Scott. Scott, no. Kennedy. To S to tam jako jsem měl, S, ale, ano, okay. Ale to nestačilo. To nestačilo. No, ale to si aspoň za 200 by si zasloužil, teda dobře. Ne, no. To ne vůbec. Tak teď jsi ty na řadě. No, tak já řeknu... High stakes. Strategie za 300. Historie Vortexu za 300. Kterou Star Trek hru jsme na Vortexu streamovali jako první? Jasný, co tam jinýho bude. Tam je totiž určitý klíč v tom, jo, že tě jako třeba nevidíte, ale jsou tam některý pole. Všechny otázky na Star Trek, že jo. Prostřední řada je záludná. To byla nějaká adventura. To byla nějaká adventura. Ale ty vole, já ty názvy prostě nevím. Nebyla, jo. No, a to tam už je nápověda. No právě, v tom případě. Ale já vím, že mu to stejně k ničemu. A už je to, už je to fuk, jako no. Star Trek, Bridge Crew, The Next Generation. To jsme fakt streamovali. To je ta Jarková věc. Mm-hmm, přesně jo, tak. Jo. Tak mi odečti body hlavně. Já tě odečtu, neboj. Tak, no jo, no, tak to je fakt špatný. Vortex fakt ne. Tak já už dojedu ty adventury za 300. Za 300, jo, tak to si asi nedával teďka pozor. Protože ty vole. Musíš jmenovat alespoň jednu Star Trek adventuru, ale to je teda jednoduchý, jako extrémní. Teď jsem o tom čet. Já to prostě nevykřešil z hlavy. Já úplně fakt vůbec. A teď... Ne, vidíš, že to do vás leje úplně zbytečně. Next Generation. Ne. To, za to bych ti měl, vole, sebrat ty body dvakrát, vole, ten název seriálu. Jaký Next Generation, vole? No to se ty to bylo oficiální hra seriálu, ne? Ne. To není celý název. A můžu dál házet, nebo ne? No můžeš jako zkusit to ještě, jako, že tohle není celý název. Jo, takhle. Jako, tam se jmenuje několik her Star Trek The Next Generation. Jako, a ty ani nejsou adventura třeba. Tak, další pokus. Naši pokusy. Nic, no tak já už asi to nedám. Já to nechci. Ale jako... 25th Anniversary, Judgment Rites, Final Unity, Hidden Evil, jejich tolik. Většinu jsme streamovali. No vidíš to. Paráda. Tak mu hlavně odečtí body. To já mu odečtu, nebojte. Ne, dobře. Tak fajn, tak já chci teda dobře. History Vortexu za 200. Já jsem potřeboval nějak vyškrábat trošku. Kdo byl prvním hostem na rozhovor ve Vortexu? Prvním hostem byl... Já to vím. Radek Friedrich. Je to Radek Fredrik. Radku, děkuju. Tvoje aura, ty vole. Já jsem chtěl říct. Koho chtěl říct? Toho streamera, jak se jmenuje, toho youtubera. Jirku Krále. Ne, to nebyl první. Nebyl, to byl druhý. Takže jsi mi to přičet, jo? Přičet. Dobrý. No, já jsem měl 1500, jo? Aha, ty vole. Mínus. No tak jedeme, ty vole, to už jsou takový šušně, no.
Strategie, nevím, no, adventury, ne, akce za 200. Akce za 200. Jak se jmenuje nechválně proslulá kontroverzní mise na letišti ze série Call of Duty? Tak. Potřebuji všechny body. Já potřebuji kanadský body. To mi zase odečteš, ale já nevím, jak jsi to tak jmenovalo, tak tam bylo prostě, mluvilo se o tom jako No Russian. To je správná odpověď. Takže ti to přečtem, no. To. Ach, už jsem myslel, že to nedáš. Tak to je škoda. To furt máme velký jako rozptyl od sebe, teda 600 je fakt hodně. Tak já dám strategie za 500, no. Tak teď buď anebo. Kdo vyvinul Port Command & Conquer pro Nintendo 64? Port pro Nintendo 64, jo, ty vole. No tak to by do prdele. No tak třeba. Rosáku, blbej, vole. Tu firmu, jako, jak to, kdo to mohl vydat? No, tak... To nebyl, no, kdo to mohl vydat? To Nintendo nedělal. Třeba to byl Blizzard. Ale to je máma Blizzard. Něco řekni, to zkus to aspoň. Já vůbec nevím. To fakt tak to byl Midway, to, já bych typnul třeba Midway, kdyby byl na tom místě. A ne, vůbec, já vůbec nevím, prostě vůbec nevím, kdo portoval. Aspyr. Nebo Acclaim. Ne, má on to zájem o tohle políčko, když tak dobře radil. Tak mi odešli ty body. Počkej, takže já to zkusím, aby byla sranda, jasně. Jak je tam rozdíl, tak... Protože já bych skoro řekl ten... Nebo jej, to byly prostě, že jo, pro Westwood. Bysme uznali, by to bylo jako vydavatel? To bych ti uznal, on to stejně jej není, je to svůj Looking Glass, takže... Taky přijdeš o body. Tak... Pan Zdeněk? Já ne. No tak dáme adventury za 200. To jste tedy Vortexu tam nechám Zdeňkovi určitě. To bude jasně co. Jaký je podtitul prvního dílu série Polda? Jo, podtitul, jo. Podtitul, no. Ježišmer, teď to mám zrovna dokonce. To mám rozehraný, já vůbec nevím, ty vole. To nevím. Tak. Počkej, neukazuj to. Já jenom nemám Honzovi, odečteme body, takže Honzo... Ne, já to nechci. Nechceš to? Ne, nechci, protože prostě bych to hádal. Je to Polda, neb spustivosti nejdřív půjdeš. Hmm. No. Mělo být jednoduchý. Jistě, dobrý, tak strategie za 400. Ještě má šanci. Vyšla první civilizace na SNES? Ne. Ano. Fuck. Hmm. A proč ty jsi to chtěl? Ale bychom řekli, to už. Že nebudu. tak ti gratuluju. Já už ti nemůžu. Počkej, doma. To dáme ještě. Třeba tam ještě něco rozházím. To, jako to, bylo, to už nejde. Tak dáme akci za kilo. 800, 1, 2, 3, 4, 500. Už je ve hře Wolfenstein 3 nůž? Ano. Ano, správně. To už nejde. Gratuluju. A tak aspoň to máme, že zase měl. Aspoň chceme platit novou basi. No, tak History Vortexu za 100. V jakém roce byl? Byl vznikl Vortex. Byl vznikl Vortex. 2017. Ano, to je správná odpověď. Stejně to je dneska, to je fakt ostuda, ty malé. Je, no, strašná. Adventury za 100. V jakém roce vyšlo Tajemství Osího ostrova? 93. Ne? 6. 4. Jo, počkej. Tak vám oběma si beru body. Ani 3. Ani 6. Ani 6. Je to 4. Tak dál. Tak já tak závody. Jarek se s váma už nebude kamarádi, tak jasně, sorry, Jarku. Závody na stovku. V jakém roce vyšla hra Stanc? '89. Ne? 90. Ano, to je správná odpověď. Nah. Jsem měl tyhle dvě varianty, tak jsem jednu pomoct. On to vypřičtem, Zdeňkovi odečtem. Už to o tisícovku. Strategie za 100. Takže nám zbyl ten Star Trek, byl bej za 100. Vyšla Duna 2 ve stejném roce jako Duna od Krya? Ne. To je špatná odpověď, ano. No, a to je právě to vtipný na tom. Takže to by odečítal. No, jasně, no. Tak mi tam dej, no. Strategie. Jednu strategie. Ne, to je aspoň jednu z těch strategií. No, tak už jsem říkal, ten Starfleet Command, konečně. To je strategie. To by šlo. Děkuji. Tak jsi to krásně zakončil pozitivně. Nádherně, no. Jasně, armáda taky dobrá, no. Tak. Dobrý, no tak hezký, tak krásný, tak je to jedna a pak někdy zúčtujeme spolu, pokud tam Jirka nemá kolotoč. To byste neměli ani na pračku, ale. No tak to vůbec, to bych ještě musel zaplatit, že jsem sem přijel. Tyba. Ale tak ještě, jestli tam nemáš kolotoč nebo něco takového, aby se to rozseklo. Ne, ten by mou dá příště, ty vole, kolotoč, ten by mě bavil, aby se bych ho mít ve skutečnosti, ty vole, s Petrem Pouličkem. Hezký to bylo, Jirko, fakt tohle teda jako...
topnulo úplně všechno. Fakt to, krásný interaktivní nádherný. Já myslím, že to můžeme ale znovu někdy použít. Ani byste nevěřili, jako vlastně. Kolik to zabere času, ještě no to, taková blbost. Tomu věřím, takových otázek. Zražený, takových otázek kreativních, nápaditých. Rozmanitý témata si vymyslel. No. Přesně, no. Jako, fakt dobrý, jako opravdu dobrý, klobouček, fakt hezký. Počkej, já to tady musím uložit, aby jsme o to nepřišli. Tady to zastavím. Jasně. Teď zjistíme, jestli se to celý nahrálo. Vypadá to, že jo, což je teda největší úspěch tohoto vysílání. Máme záznam, super. Pecka, podívej se na to. Paráda. To je bomba úplná. Celý záznam. Máme to, tak musím uložit. Agence 47, to mě teda bude normálně budit ze sna. Je dobrý, no. Ale to je super. To je toho Sheparda, ty vole, na to kašlu, ale toho agenta, že jsem si nespomněl. To musí uložit. Jo, tak to jsem nadšený, že to. Takže to vlastně to jde vlastně pustit v jeden mod, že jo, a nechat to jenom běžet, protože podstatě, a prostřihávat, jo. Krásný. Mě byla tam i na vás, že jo, aby to nebyla jenom prostě tak jenom obrazovka, ale hezký, no, to bude dobrý. Snad to bude vypadat aspoň z poloviny tak dobře, jak si myslím, že by to vypadat mohlo. Uvidíme, jak se to bude líbit i divákům, to soutěžení a tak, chápu, taková blbost. No. Ne, bylo to fakt hezký, tak opravdu jako je zatím vidět práce a velký nápad, takže za mě velký uznání a to by gratuluju, vítězství v Riskuji. To nevím teda, k čemu dneska. Byl boj. To byl boj úplně. Napadly mě během té formy další soutěže, který určitě budou mít online editory a přímo by to jako musíme. To je fakt, prostě, já říkám, tohle se dá použít znovu jako, a myslím, že by to bylo fajn, jako prostě pohodě. Dobrý, tak jo. Tak to byl a quiz. A potomhle chcete, abych dal já svůj trapný jo, jo, určitě. Quiz, jo. Chci dobře. Vidět tvůj quiz. Jdeme na trapný quiz Honzy Modráka. Pojďme na další zábavnou část tohohle vidcastu. Konečně. To řekl ty a mě ta první docela dost bavila. To bude trapný teďka. Teď to bude trochu trapnější. Bojí. Protože trapnější už to nebude. Protože nemáme žádnou televizní podobu téhle soutěže, ale máme kvíz jednoduše. Budeme hádat něco, co se týká závodních her. Hmm. Za 300, za 400 nebo za 500, uvidíme. A budeme prý k něčemu čichat. Znovu chci říct, já nemohu k něčemu čichat. Já nemám čich. K obalům her. No tak, úplně triviální, vůbec, klasický, generický. A tady jako máš někde, quiz. No, mám tady v kapse pošetky, které jsem vytáhl. Ne. Mám tady obrázky, kde nevidíte název hry a právě mě to přišlo na tom vtipný, že jsem na to koukal na ty obaly těch závodních her, jak jsou jako neskutečně generický a jak vlastně na nich, jasně, máš je v hlavě jako spojený s nějakou hrou často. Myslím si, že často tam jsou jako ty ikonický cover arty, který předpokládám aspoň, že jako hodně jako si vybavíte, ale taky tam jsou možná jako nějaký jako motivy, které jsou opravdu jako takový to, že zboku, jak to máme hrát, pane moderátor? Když ale víme, tak vám. Máme jako jenom říct, že víme, nebo máme vykřikovat jako zvířata přes sebe, řvát no, ty bohužel, pane, ty jste přijel odkud vlastně, že se takhle jako... Já jsem přijel z Prahy. Jo, chtěl jsem právě říct v této souvislosti, děkuju teda jsem rád, jsem v televizi, máme, že Praha je nejlepší. Dobře. Nejlepší Praha, nejlepší. To souhlasíme, tak no, asi to uděláme prostě fakt jako klasicky, že... Napište to. Jsem chtěl zahrát. Zobrazím obrázek prostě. A vy, když budete vědět, tak hold, buď to můžete mlčet a počkat, co ten druhej a řeknete, já vím, jako po staru, klasický kvíz, to prostě není AZ kvíz, není to Riskuj. Dobře. Jasně, takže řekneme, že víme, nemůžete abychom jako dali šanci soupeři. No, třeba. Slušně, jo, prostě anebo čekáme. Divákům, ať si chvilku... Jasně, divákům. Většinou mám jako dvě, dva motivy. Ale mě Price Game. První je teda jako ořez a druhý už je celý cover art a občas tam jsou nějaký napovědy. Zmačnu Space pro první, jo? Přesně tak. Space. Já jsem ready. Pojďme, Space. Vím. Já vím. Tak to jako odstartujeme spolu, nebo jak... To víte to oba, tak to řekněte. Colin McRae Rally. No, dvojka. No. Je to dvojka, no, 2-0. Čekej, takže takhle a dolů, jo? Takže správně to Colin McRae Rally, 2-0, no, tohle je takový rozjezd. No jako jo, no tak já jsem tady jako... Jsem, no tak, ale já jsem jako jestli jste to věděli oba... Já jsem jako to identifikoval, že to je ta dvojka, tak myslím, že to jako dalo na srozuměnou, že vím, co to bylo za hru. Ne, ale bude to 2-0, že jo? Colin McRae Rally, my tady v Praze si potrpíme na pregnantní, jako... Tak jo, tak Jirka má všechny body. Jirka má všechny body, já nemám zatím žádný. V pořádku. Já jsem úplně v pohodě. To bylo za 500. Přesně. Takže má 500 násko. Jestli není přihlášen, jak jsem vyhrál já. A já všem musím trvat. Na opakování ceremonie. Jdeme dál. Já vím. Tak to já musím chvilku přemýšlet. Můžu dát i nějakou nápovědu, když bude potřeba. Tam Pražáky očividně nepotřebuje. Ty všechno ví. Všechno nejlíp. Tak mi dej nápovědu. No. Je to... 2001. Vesmírná. Na začátku éry PS2.
No to jsou ty PS. No to je zase ten prominentní člověk, že? No, z Prahy. Jasně. Měl PlayStation. Měl já ještě, jsem si ho koupil se spolužákem. Stržnice. Jsem se spolužákem na půl, takže jako a musel se na to... Ne, hele, protože pojďme. Já to nevím, tak já jako řeknu, že si myslím, že to je nějaký burnout. No. A teď už nechám tady pana říct, co to je. Já si myslím, že to je burnout. Myslím si, že to je první díl. Jo, dobře. Takže... Do Prahy posíláme dalších 200 bodů. Jistě, jistě. Dál. Ty vole. A to já možná bych věděl, člověče. Zrovna paradoxně bych tohle možná věděl víc než tady Pražáci s PlayStationama, člověče. Hmm. Paradoxně, ale no. Možná se pletu. Jenom mi to tak jako na první mi to naskočilo. Prostě. Hele, a tady není špatná odpověď, neodečítá nápověda? Tak řekni nápověd. No, tak jak ti vlastně mám napovědět? To je totiž, abys to neprozradil. Věcí. No, hele, nápověda je ta, že to v Evropě to vypadá úplně jinak. V Evropě tu hru má jiný cover art. To je tady dost častý, to ostatně platilo i pro ten burnout, to taky není jediný cover art, který je. Hele, jako to může být cokoliv, typu Test Drive nebo Need for Speed. No. Ten a já si tak to myslím, říct, no, že to je Gran Turismo. No, správně. Hmm. Je to Gran Turismo, první Gran Turismo. Já znám evropský, tam je GTčko. Tady je evropský. Jo. Tady ale mě to prostě z nějakého důvodu, jako to, jak to bylo ale... zahalený, jako tím prostě mi to... To je dobrý, jako, to bych nevím, ani nevybavuji, jsem to někdy viděl. Taky si nevím, ten styl jsem si říkal, že by tak jako... No. Vůbec. Jinak se mi ten obal teda samozřejmě nelíbí, ale dobrý je to, že jsi to jako identifikoval. Hezký. Takže to je za 600 bodů. 100 milionů bodů. Děkuji. Tak, jdeme dál. Já vím. Jak to, že to víš? Tak myslím si, že to vím, no, prostě. Dobře, no. Mám to zkusit říct, nebo mám čekat? Hele, já, takhle, můžu dostat nápovědu? No, nápovědu. Klidně mi řekni, jestli to je něco, co si, jako, máš tušíš něco, co by to mohlo být? Jako z toho vzhledu, z toho detailu, co by to mohlo být za éru, zkus tomu přijít sám nějak. No, tak Jirka to evidentně ví jako 100%, tak téměř. Taky se můžu mýlit, ale jako myslím si, že to vím, no. Jirko, řekni to. Myslím si, že to je Destruction Derby od Psygnosis. Jo, je to tak. Já jsem se taky myslel. Co je ale na tom vtipný, že tohle vlastně není cover art úplně. Aha, protože cover art je tohle. Tohle je jako inlay, nějaký vnitřní, který jsem líbil, protože tady to se těžko ořizuje, to byste jako nepoznali. Jasně. A taky jsem je to 95. Hezký. A tohle jsem si říkal, že byste jako mohli pochopit z toho, co se tam děje, že to je jako Destruction Debris, takže to jsem to byla moje úvaha, trefil. Rozbitý auto, taky jsem. Jinak strašný cover art, všechny, i je na Saturn, jako... i na prostě na americkou verzi, prostě já vlastně nevím, jako daný tou dobou, nebo to logo je docela takový, jako že si dali práci, ale to ostatní je hodně divný. Ten nápis. Jdeme dál. Jo, já si myslím, že vím. Já si taky myslím, že vím. I když no, já jsem první měl na jazyku, to i řeknu, protože si myslím, že toto není, že první na jazyku jsem měl Toku, ale teď vlastně z toho vycouvám, že toto není, nebo jakože to jsem si pak vlastně řekl, že ne. Tyjo, to je, já si myslím, že to je Rally, to je Richard Burns Rally. Ano, Richard Burns Rally, přesně jsem myslel. Takže to myslel jsi z toho. Jo, jako to, já jsem zvažil říct v tu chvíli, nebo jako, jasně, no. Tady si pochopněte mý jako skvělý práce s Photoshopem, jo. Ještě jednou, jo. Jsou tam tři nápisy, který jsem musel vyretušovat pracně. Jo, už to vidím, no koukám. Ty jo, jsi dobré. To je jako nepoznání, samozřejmě si z toho nevšimli. Víte, jsem myslel jako grafika. Ty vole, to určitě. To až zjistí, že jsou v těch grafických editorech placených dneska ty různý AI super věci, tak to bys byl úplně šokovaný, co to umí. Hezký, tak to jsme viděli. Tak, jdeme dál. To taky vím. No tak super. Já si bych si typ jako série, asi ne díl, ale jako... Nevím, můžu klidně začít jako Zdeněk. Tak je to 100%. No tak 100%, nevím nic, že jo, ale prostě, tak asi Jirka, tak typneme si spolu stejnou sérii na 3, 2, 1, teď. Klidně. 3, 2, 1, teď. Need for Test Speed. Drive. Ani jeden. Ani jeden? Mám tady jednu nápovědu. Aha. Je to nějaký Lotus? Lotus Esprit? Hezky, tak to je starší. Tak ale teda jo. Test Drive, to bych zase čekal, že, no, že to mi přijde jako na Need for Speedy, mi to přijde jako hodně jako špatný, že starý, jako, víš, že by mi došlo asi, že, že to je fakt jako nějaká 16-bitová éra. No. Pěkný. Dobrá, jdeme dál. Vím. Taky. A už to ten jak skoro řekl i takže. Měl jsi v ruce řetěz a mohl taky někoho mlátit. Rudeš. Jo, je to tak. Tohle je cover PlayStationový verze. Ještě tady mám... docela podle mě stylovější cover 3D-očkový verze. Hezky. Ten takový hezčí. A tam my chudí jsme hráli písičkou verze. No, jo, tak to nevím, která tam byla. Jdeme dál. Já vím. Generický, ale myslím si, že pro lidi, kteří tu hru hráli a která byla ikonická. Já myslím, že ta Jirková hodně oblíbená hra. Já si myslím, že je to... Počkej, ještě než mi řekneš, ty teda víš, ty nevíš. Já si myslím, že vím. No ty tušíš podle Jirk to. No, jako... No, když se tím zase takhle přemýšlím, tak možná ne, člověče, no.
Já jsem si myslel, že to je Ridge Racer, ale není to Ridge Racer, protože to je prostě určitě. Protože to je prostě nějaký jako profi závodník, jo, takže takže ještě mi řekni, jestli víš hru, tak nejdřív mi řekni, co na tom coveru je za ještě jinýho kromě tohohle motivu. Myslím, že tam jestli ho máš před očima. Myslím, že je tam maximálně nápis nějaká formule, myslím, že to je Grand Prix. Jo, dvojka, ale. Ty jo, hezky. To jsem hrál hodně, člověče, ale ten cover jsem nikdy neviděl asi. Teda. Já to měl někde. Jo. A to jsem teda smažil, ty vole, úplně do zemdlení kompu. Jak řízky, ty vole. No nejvíc, kamaráde. Ale vepřový samozřejmě. Jo, můžem? Můžem. Stroj obalu. Tak to je jeden z těch generických, úplně jako téměř neodhalitelný. Jo, já si myslím, že vím, co to je. No, tak ty vole, já vlastně jako taky si to myslím. No, no, tak počkejte, tak mi řekněte. Mm-hmm, je to série? Podle ano. Vás? Jo. Ale možná fakt myslím, každý úplně co jiného. Ale možný, no. Tak jak to soudit? Já nevím, no tak já prostě, tak já třeba řeknu, kolikát je to díl té série, mi řekněte. No třeba třetí bych řekl. A já si... Já číslo dílu říct tak, nedokážu. Tak, jako nevím, ale nálada toho... Tak je to třetí díl, ale... A já si myslím, že to je Project Gotham Racing. Aha. Je to tak? Hm. Dobrý, to bych vůbec už nedal nějaký jako číslo. PGR 3 to byla launchová hra, tuším na já jsem měl a už jsem měl 360. To je, dobrý. Víte, kdybych měl býval PlayStation 2, tak bych ty hry taky znal, ale až 360. No tak vidíš, já jsem se snažil to udělat takhle rozmanitě, ale to teda mě přišlo jako úplně generický motiv, navíc, že to Ferrari je dneska věc, který hře, tak jdeme dál. Taky asi vím. Tyba, dobrý už. Jo, já si to vybavu, i ten obal, to bylo na nějakém časáku. No, jako já si myslím, že vím. No. Tak to klidně řekni. Tak řekni. Myslím si, že to je Dirt. Já myslím, že to je Grid. Je to Grid. Jo, ty vole, pravda. To mě to vždycky pletlo, takže ani nejsem překvapený. Dirt jsou rally a Grid jsou jako silný, jako městský a takový jo, jako okruhový. Tak dál. Jo, tohle to vím. Taky vím. Tohle vím i z názvem. Ježiš, no jo, jasně, to jo, to je Need for Speed. Heat. No, přesně. dobrá. Tak, je to Need for Speed Heat. Co tohle? To taky vím. To je ta Jirkova hodně oblíbená hra. No, jasně. To je ta Jirkova super oblíbená hra. Přesně tak. V PlayStationu. No dobře, no. Je to Ridge Racer? To řekni. Jo, je to Ridge Racer, no. Tohle nějaký PSPčkový. PSPčkový, správně. Já jsem tady měl ještě druhou verzi, abyste odhalili, co to je za verzi. A to je PSPčkový. Ty auta nejdou jako nepoznat, si myslím. No tak jako auto jo, ale ta PSPčkovou... Jo, to jo, to mi přišlo. Všechna čas do Prahy, to je jasný. To jako oni v Praze ví, hele, tam... Tak jo, můžeme dát. Nejsou to hloupí lidi, jsou to Pražáci. Jo. To taky vím. Pravděpodobně. Čumím. Jo, tohle toho mi připomíná nějaký takový už to od toho, zaznělo, toho jak se jmenuje, ten s tím Edmoxem, ne? Takový ty sim racingy. No. Simbiny a tak dále. No já si myslím... To ne. Ne. Je to jedna z velkých sérií. Taky, ano. A myslím, že fakt už tady i zaznělo dneska. No. Je to nějaká ta toka? Já myslím, že to je toka. Aha, to... Tak to ne. Aha, fakt ne. Tak to ne. Tak to bych úplně... A není to od toho, jak to je to bylo první dobrý, díl to velký série. Nepopulární, asi nemůžu... Myslíš Race Driver, teda myslíš to VTTC, nebo... Ne, myslím to od toho, od těch, jak dělají ten Madbox, tu konzoli, si nemůžu vzpomínat ten název, že jo, vůbec. To jsou Slightly Mad Studios a myslíš, že a ty dělali... Project Cars. Project Cars, ale to není, to je starší, to je mnohem starší. Tohle je 2005. No. A je to... Ježíš, ale to bude nějaká styl, to bude tak ne, když ne to toka, jak... o kterou bych fakt řekl, že to je toka. Ještě jednou, je to 2005. Tak Test Drive. Ne, počkej, je no. To Xbox. Tady je... Xbox? Jo, takže, no, proč jako tam racing? První Xbox. Forza je to. Forza Motorsport, aha. Tohle je první Forza, no, tohle je obal první Forza, tak jo. Tak si to slíznem, ty tak vole. To teda je hustě. No, to bych já teda... jsem Forza Motorsport prostě na to já jsem taky neměl. Nehrál, ale pak, jak si začal o tom mluvit, jo, a když si řekl, že no, proč jako tam racing už byl pryč, tak už jsem se jo, samozřejmě no. K tomu vést, no. Ne, dobrý. Tak, ale to bych si nevybavil. Tak, si tam takovou vtipnou vložku. To je těžký, ale... No, jako jsou to nějaký prostě nějaký starý Grand Prix, Formule z 80. Prostě nějaký tak, něco, no, ale prostě je to hra z 82. roku, jedna z kultovních závodních her. Není to nějaký to Indianapolis, nebo já jako vím, že to nemenovalo se tak, nebo počkej, ne, to se jmenovalo jinak tyhle ty. Je to, jsou to takový ty zezadu viděný, že jo, prostě jak právě svýšíš takovou nekonečnou krajinou. Krásnou ten, grafiku na tu dobu 82. Já, počkej, já taky nedám, ty vole. Hezký název to mělo. Vypotil, ty vole, ale... Já, Terminus technicus, ne? Já bych to nedal, já nevím. Asi, jako vím asi tu je zbytečný čekat na nějaký mýto. Pole position. Pole position, no jo. To bych si nespomněl v pohodě. No, tady jsou ještě nějaký další to samozřejmě verze. Znám, jenom bych si prostě to nespojil, no. Tak, ještě hezký, taky to je moc pěkný. Put you behind the wheel. Tak, co tohle? Další Ferrari. Jo, tohle si pamatuju, kurva. Akorát nevím, z čeho to je. Je to z nějaký z těch her, no. Jasně, to si pamatuju hodně. Já bych se nedělal. Tohle je nějaký stará hra. 360 generace, PS4. PS4, Xbox One už. Prdele, ty vole.
Jo, tohle bude nějaká Forza Horizon, nebo počkej. Ne, ne, já myslím, že to bude... Ježíš, ale to asi a není to ten, není to, není to, není to... Mám to jako říct, kdybych no, si to myslel. Není to Drive Club? Ne, to ne. Je to ne, úplně ne, nová série. Aha. Vyšla na PCčku dřív než na konzole, o několik let dokonce. Dneska je furt ceněná, jako PCčková, realistická, závodní. Tak Assetto nebo Project Cars? Jo, Assetto. Assetto je to. No, jasně, ty vole, to jsme jako koti. No jo, ono tak je. Tak, teď je takový kultovní cover art, to určitě pochopná. Tak to je nejhorší vždycky. No, vlastně. Ale myslím, opak že tohle je jasný. Přesně. Tohle je jednoduchý. Jo, já myslím, jo, že vím, co to je. Já taky vím, no. Dneska jsme se, tenhle týden jsme se o tom tady hodně bavili. Jo. Máme to na obálce našeho webu. Ale. Hmm. Já myslím, že to jsou undergroundy. Need for Speed. Ne, ne, já si myslím, fakt že to je Midnight Club. Zde jak se do hlavy. Ale ten to jsi jako... překvapil, že si jako... Já jsem si fakt myslel, že to jsou underground. Tam byly jako někde nějaký takový jako skoro jako fotorealistický kavrát, ale teda... Tohle je dobrý, to, myslím, že to je fakt... I další kavráty té série byly takový hodně noční jízda. Pěkný, no. A to no, to jsem si fakt myslel, že to je první signál. To je sedlický motiv, ale taky celkem známý, velmi jako známá hra. Vím, co to je za série, ale samozřejmě si nespomínám ten konkrétní díl, ten bych musel tipnout. Jako. A tam jen ty policajty. Jako, že by to bylo Need for Speed, to ne. Jo, je to Need for Speed. Jo. Akorát nevím, jestli Prostry nebo Carbo, nebo jaký, protože tam tohle je to v této době jako Most Wanted. No, tohle by všichni splývali dohromady, protože jo, to kadili jak prostě. Tak, pojďme dál. Ježíš, to vím, to jsme měli na obálce levelu, ty vole. Tohle vím ten s jistotou. No, to je pravda. No, já si myslím, že to jsou znova nějaký needy. Ještě to tady nebylo, ale je to taky série. Ne, aha, tak ty vole, tak to jsem přestřel, tak to nevím. Ale vím, že jsem měl snad na coveru fakt levelu tohle. To je Test Drive Unlimited. Ha, tak to ne, tak to jsem u toho nebyl ještě. Tak, jdeme dál. Ježišmarja, to taky vím. Ty vole, tak tohle mi vůbec není povědomí, ty vole. Takže většinou jako to právě... nevím, ale jako myslím aspoň si, že... to viděl, že jo, no, tohle takový v tom ořezu zvláštní, no. Ty vole, teda. No, je proto dobrý důvod, no, je to prostě americký cover art. Ty vole, to může být prostě Forza Horizon nebo whatever, ty vole. Já jsem si to je jestli je to nějaký alternativní, není to nějaký taky třeba klidně. Ne, je to chyták, je to zase unlimited americký. Aha, zajímavý, ty vole. Vždycky zajímavý motiv takový, jakože celkem originální. Tak ještě můžeme zase někam hloubš do historie. Jo, vím. To je taky kultovní. Asi podle auta by se to mělo dát. Jasně, jako je to nějaký Sega Rally nebo jo, Sega Rally. První signální dobrá, no, OK. Sega Rally. Tak. To je jasně. Taky. To je asi celkem známý, znáte? Jo. Torstorm. Torstorm, správně. Dobré. No, tohle je taky slavný. No, to je ten, Ježišmarja, no, ty vole, Coast to Coast, jak se to jmenuje? No, Outrun. Outrun, no jasně. Správně, no. Ještě druhý motiv, jasně, takový no. Slavný. Ježišmarja. Hraci v Prionu, na tom tam stál kabinet, vždycky tam chodili to hrát. Krásný, krásný. Krásný. No, a myslím, že ještě... Jo, jasně, to je naše oblíbené. To je Mešt. Jo? Cože? Mešt? Ne. To není Mešt. Vypadá to ale hrozně podobně. Aha. No, vlastně ten art znám. Ale je to 96. rok. Není to Twisted Metal? Ne. Co? Ne. Tak mám to i nápovědu. Dobře. Carmageddon? Mám to i nápovědu. No tak dej. To už byste měli vědět. Resident Duke Nukem, jo. Tyjo, tak to bych vůbec... Tak to nevím, člověče. Tak to vůbec nevím. Tohle mi teda taky nic nepřipomíná. Tak vám mám ještě jednu nápovědu slovní. Je to první hra Remedy. Jo, to jsem věděl. Jo, to Death Rally. Jasně, aha. Tak to mě vůbec nedošlo. Chápu. No jasný, no. Tak to si bych si vůbec nevybavil. No a ještě tady mám jeden poslední. Jasně, tak to jsou asi GP Legends. No, ale ty... Ale zase to zase tak jako... No právě, to zase taky jako... Přesně, ale nevím, mohlo by to být Grand Prix Legends, nevím. Tohle je deskovka Vintage Racers. Ty jsi blbej, vole. To jsem, nevím, napsal jsem do Google jako nějaký cover ty závodních her, našlo mi to jinou deskovku. Ještě tady mám takovou jako mimo soutěž pár krásných, fakt jako, hezký, myslím, že už jsem to tady jako dával. Celý ty první dva nebo tři díly Test Drive, to byly prostě, to je fakt, bych si dal jako na zeď. Fakt hezký, no. To bylo taky dobrý, jasně. Vůbec ty Accolade, jak měli ve spoustě svých her jenom takový malej titulek uprostřed na nějakým motivu, tak jako super. Pěkný, jo.
No a to ještě jedna hra, kterou jsem vlastně neznal, Death Race, taky má hezký motiv docela. Co jo. Pěkný, taky dobrý vlastně. A je celkem vidět, že ty jako závodní hry vlastně docela známe, jako podle těch artů. Jo, i ty generický arty, kde jsem si říkal, to bych jako určitě jasný, nepoznal. Jako jasně, nějaký jako prostě přešlapy, OK, ale vlastně docela dobrý. Jo. Mám z toho docela dobrý pocit. Souhlas. Tak bylo jo, fajn. Tak fajn, tak to jsou kvízy a hry. Tak pojďme jenom na nějaký takový moji fascinaci hardwarem a to přeskočíme rychle a posuneme se dál. OK. No je tady hardwareový koutek, zlatý hřeb tohoto vidcastu jednoznačně. Přeháně, o tom fiasku, co jsme tady předvedli. Přeháně. Tak jsem zvědav na to, co jsi pro nás připravil. Hele, žádný tlak. Vlastně. No, jako v porovnání tady s kvízama to určitě bude takový suchopárný a nuda a vlastně i pro lidi, kteří pravidelně hrajou na PCčku a je to třeba i jejich hobby a utrácí za to peníze nebo mají rádi prostě jako nový železo a tak dál, tak to asi pro ně nebude nic objevného. Já na PCčku hraju, řekl bych, docela jako často. Pro mě asi je to ta v tuhle chvíli platforma číslo jedna díky pohodlnosti. Hmm. Jo, samozřejmě ne všechny hry, třeba co tady máme různě v redakci dispozici, tak na tom PCčku jsou, většinou to jsou ty konzolovky z těch důvodů, o kterých jsme tady mluvili a je to taky vlastně jako nejpohodlnější mezi ty jednotlivý autory nás, všechny ty kódy prostě dávat na konzolích. Ale na tom PCčku hraju asi nejčastěji, protože to mám prostě u sebe v kanclu nebo prostě v kamerlíku a můžu tam pouštět ty hry a hrát. A vlastně ten můj počítač prošel nějakým upgradem teďka relativně nedávno. Koupil jsem prostě novou základovou desku, koupil jsem nový procesor i7 12700KF, koupil jsem nový paměti, koupil jsem si 4Kčkový monitor a měl jsem tu, nebo mám tu 3080 z redakce, která tak jako vypadla z toho tady našeho koloběhu a té nutnosti tu 3080 prostě tady v redakci mít. Já jsem měl tady v tom svém kompu, ve kterém tady sice něco stříhám tu a tam, ale 90% času na něm jenom píšu, takže mi přišlo zbytečný, takže proto jsem si ji odnesl domů a používal jsem ji doma právě, kde ji využívám pro to hraní. A teďka, když se nám tady naskytla ta možnost dostat se k té 4070 Ti Super, tak tu jsem teďka swapnul, mám ji teďka doma v počítači, ještě jsem na tom tady prostě hrál nějaký hry, aby jsem mohl napsat nějaký článek, udělat nějaký video a tak dál. A vlastně přes tu 4070 jsem se dostal, jak jsem říkal úplně v tom samotném úvodu, k té nejnovější verzi NVIDIA DLSS 3.5, to je ten upscaler od NVIDIA, který samozřejmě v těch předchozích iteracích je funkční i na těch starších kartách, případně i ta 3.5 funguje na té 3080, ale neodemyká úplně všechny ty funkce, se kterými prostě NVIDIA postupně přichází. A já jsem vlastně vždycky, když nějakou tu grafickou kartu mám, nebo nějakým způsobem, neříkám, že bych to nutně testoval, ale spíš mě to jako zajímá, jak ty hry prostě podávají ten svůj obraz a samozřejmě v kombinaci s tím výkonem, tak většinou jsem si pouštěl v poslední době Cyberpunk, protože Cyberpunk jako jednak má všechny ty věci, které ty PCčkové hry na to otestování mít mají a potřebuješ to, jako je zejména ray tracing, ale zároveň je to prostě jako pohledná hra celkem náročná hra, na který už se ten výkon dá jako poznat při tom upscaleru, že ti to prostě pomůže s tím, k těm FPSkám a zároveň prostě je to i hra, která jako svým jako stylem nebo tím, že je zasazená do města, který je plný neonů, odlesků, odrazů, tak je to fakt takový jako super benchmark. No a právě, když jsem teďka jako zkoušel Ghost of Tsushima na té 470. i super, za účelem sepsání jednoho z těch článků, tak jsem si jako uvědomil, že tam není ray tracing, protože původem Ghost of Tsushima je z konzolí, navíc PS4, jo, takže prostě ray tracing v té hře není, čili jsem jako musel znovu zapnout ten Cyberpunk. A vlastně konečně si oskoušet vlastně ty funkce, přidané funkce k tomu upscaleru, který právě jako vlastně fungujou pro to, aby i na těch umělou inteligencí zvětšených obrazech nebo obrázcích nebo framech těch her, aby bylo správně zpracované to světlo tím ray tracingem. Protože do té doby, než Ray Reconstruction, jak se jmenuje jedna z těch funkcí, a Frame Generation, jak se jmenuje ta druhá z těch funkcí, než to NVIDIA nasadila na své grafické karty, teďka ta řada 40, ta architektura Ada Lovelace to má, tak než to nasadili, tak třeba na té mojí 3080, když jsem měl puštěný DLSS, aby to běželo plynule, aby fungoval ten upscaler, ale měl jsem i ten ray tracing zapnutý, tak vlastně jako to světlo se z něj stalo při tom zapnutí toho DLSS jenom takový jako blob, takový jako prostě neurčitý zdroj světla, který jako tím upscalem se vlastně jako znehodnotil, protože prostě ten upscaler nedokázal si pamatovat nebo respektive znovu rekonstruovat
to, že, ty, že to světlo jde po nějakých paprcích od nějakého zdroje k nějakému cíli, od něj se odráží, jo, nebo prostě dává nějaké další efekty. A to právě ten Ray Reconstruction a ten Frame Generation v kombinaci s tím, to vlastně jako umí jako udělat i na těch upscalovaných snímcích a i nadále vlastně drží zdroje toho světla a proudění toho světla, tak jak by to bylo, kdyby si to DLSS vůbec zapnutý neměl. A to prostě jako, jako fakt porovnat to, jak to vypadá vedle sebe s tím Ray Reconstruction a bez něj, je jako, jako další pro mě podstatný krok, jako když vůbec ty upscalery přišly a začaly ti vlastně dávat ten výkon navíc, jo, sejmuli nějaký nějaký výpočet z toho CPUčka, nasunuli tam tu grafickou kartu, zvedli se ti FPSka, jo, tak to je pro mě vlastně strašně jako důležitý ten krok, protože pokud ray tracing vnímáme jako něco, co se třeba postupně stává standardem v těch hrách, že prostě to ty výváři využívají pro to znázornění toho světla, tak tohle bylo jako strašně důležitý, protože ten ray tracing byl pořád výkonnostně strašně náročný, i když si používal upscaler, a vůbec nemluvím o tom, jak to bylo vlastně podané to světlo. A vlastně fakt jsem tím byl do určitý míry jako okouzlený, že jsem jako zažil po dlouhý době takový ten moment, kdy jako sedíš prostě u toho svítícího monitoru, venku tma, všichni spí ve 3, ve 4 ráno a ty máš úplně jako, jako takovej jako pocit, že jsi zase o krok před nimi, jo, prostě, nebo jo, zase jako, že jsi někde, jako se to posunulo prostě dál. A fakt se mi to strašně jako, jako líbí, jakým směrem se to ubírá a jsem vlastně rád, že jako něco takového prostě funguje. Protože teď mi třeba přijde, a psal jsem to do jednoho z těch článků, že teď mi fakt přijde jako chytrý, správný a na místě u hráčů, kteří jako věnují víc času hraním na PCčku než třeba na konzolích nebo jenom na PCčku, fakt jako se plásnou přes tu kapsu a tu high-endovou kartu si koupit. Protože prostě tím, jak ten výpočet se na tu grafickou kartu přesouvá, jak ta grafická karta nejenom dává upscale a výkon ve hrách, ale vstupuje do těch dalších věcí, jako já nevím, prostě blbej jako videochatting, jo, nebo prostě, že Nvidia Broadcast ti prostě optimalizuje i vlastně tvůj jako přenos tvojí webky. Jo, nemluvím prostě o nějakým, já nevím, AIčkem posouváním jako zorniček očí vždycky jako směrem do kamery. Jo. Ty prostě se můžeš odhlížet někam pryč, ale vlastně na té kameře furt čumíš do té jako kamery nějaký efekty. Nebo vstup prostě do věcí, jako je, já nevím, střihačský software, jo, kodeky, streamování. Že vlastně už to začíná obsluhovat takových věcí, že mi vlastně přijde jako na místě a správný. A sám nad tím vlastně přemýšlím, že jako... Ačkoliv tu 3080 mám a je to super výkonná karta a vlastně stačí mi, že jako možná jako zainvestuju a fakt si nějakou jako čtyřkovou řadu koupím, i třeba vysvětle toho, že prostě přijde pětková řada, možná přijde nějaká sleva a tak dál. A vlastně jako fakt mě to po strašně dlouhé době, po té technologické stránce, strašně nadchlo. Jo, jako kam se to posunulo a kam jsme se dostali. Tak to bylo takový jako moje jako rozjaření. Já nevím, jak to máte ty, vy. Já vím, že ty doma žádný výkonný počítač s grafickou kartou tohoto typu nemáš k dispozici. Tohoto typu ne, ale jinak mám super výkonný počítač od společnosti Apple, který samozřejmě. Ve všech těch měření vždycky úplně všude, ne, kecám samozřejmě. Ne, no jasně. Normální iMac prostě, který na hry v podstatě vůbec nepoužívám, i když jeho hrubý výkon minimálně v době svého uvedení, myslím tím, ten s těma čipama Apple Silicon nebyl vůbec špatný a hrát se na tom dá úplně jako v pohodě, komfortně, a tím myslím buď nativní verze, který samozřejmě není moc, a i samozřejmě prostě v nějaký emulaci, takže, ale jako já nový tituly hrajou převážně na konzolích, takže mě to jako nelimituje, ale rozhodně mě to pořád zajímá, protože nikdy nemůžu vyloučit, že se k PCčku vrátím. No jistě, jo, to jako jistě. Samozřejmě s přibývajícíma rokama, kdy třeba doma nemám high-endový PCčku, se to může zdát být jako naivnější nebo vzdálenější ta představa, ale jednu dobu jsem, že ho tady hrál na nějakým vypůjčeným prostě super výkonem prostě herním notebooku za 80 000 nebo něco takového, takže jsou momenty, že jo, kdy k tomu přičuchneš, takže já si úplně klidně umím představit, že prostě vlivem nějakých okolností z další generací, nebo když se něco v těch hrách změní, takže můžu začít hrát třeba zase víc na PC. Ne nutně ani na notebooku. No. Jasně, no. A ty máš, Honzo, doma? Já mám noťas od Razeru, myslím, že tam je 3070, no nějaká asi teda mobilní, jasně. Nebo notebooková, tak ale jako funguje na tom Kingdom Come hezky, ten Cyberpunk taky a ty jako moderní hry, jo, ale taky se většinou snažím hrát jako na velký obrazovce na konzoli, no. I když ten Cyberpunk máme jako rozehraný na PC. No. Já jsem se na to chtěl, mě teda zaujalo to, že si vlastně, že ten benefit vidíš nejenom jako v tom hraní, ale vlastně i v tom běžném používání, to je jako zajímavý. Ale k tomu hraní mě zajímalo, když si zaplatíš GeForce Now, tam jsou nějaký tiery, že jasně, jo? No. A ten nejvyšší tier, no. Tak tam vidíš vlastně tu kvalitu obrazu z té své karty, nebo je to ještě lepší, to, co si teda ty zažil doma? Ne, GeForce Now, jo, jako takhle, tam, jako, jo, rozumím. Tam, co tam běží vlastně na tom serveru? Odpověď určitě někde byla, ale to teda nevím. Já to z hlavy nevím, upřímně, ale vlastně jako bych se nedivil tomu, kdyby ten nejdražší tier předplatného GeForce Now
ti dával přístup na sestavu, kde ta 40ková karta bude je. Asi, no. To znamená i s možnostma jako zapnout si prostě ty funkce, které jsem tady popisoval. To znamená frame generation a array reconstruction. Tomu bych se jako nedivil, přišlo mi to logický, jo? Že prostě nabízíš jako technologická firma, výrobce těch grafických karet nějakou takovouhle službu prostě pro nájem kompu nebo pro nájem prostě nějakého jako výpočetního výkonu, tak vlastně mi to přišlo jako to. Ale já vlastně i po těch letech, to je teda úplně jiná věc, jo? Ale já i po těch letech vlastně jako furt nejsem úplně OK s myšlenkou, že bych jako primárně hrál nějaký velký, moderní, graficky hezký hry streamovanou formou. Furt. No, to já neříkám taky, jako že jsem. No, ale... RTX 4080. Je to jako, no, tak to dává tak rozum. Je to to samý vlastně. No, to je ještě lepší, že? Je to no, 4070 Ultimate. 4080, no, tak jako vlastně... Takže jako tam si to můžeš vlastně vyzkoušet. To je vlastně fakt. To mě vlastně jako nedošlo, že minimálně vyzkoušet na nějaký obraz to jo, ale já vlastně pořád to... To je za 600 korun měsíčně. 600 korun měsíčně, to už je docela pálka. Případně 3000 za 6 měsíců. Pálka, ale jako když si domeš, kolik měsíců to je, než to zaplatíš teda tu kartu. Rozumím, ale já vlastně se jako snažím říct, že pro mě ani... Ten benefit je i nad rámec těch her jako. Jedna, ale tak to je vlastně jedno. Ty vlastně ten GeForce Now jako nemusíš nutně, pokud vím, používat jako jenom to... na Steam, abys tam hrál hry, nebo jako nějakou jinou herní službu. Tak jako přenos call vlastně ti nebude fungovat, jako když máš... Jo, už tomu rozumím, jasně, chápu. Tam jo. Se ti přenáší obraz z té hry? To jo, to je pravda, no. On se ti přenáší obraz toho jakoby počítače vzdáleného. Ale co jsem chtěl říct, tak prostě pro mě možná ani jako ta snížená cena v uvozovkách, respektive jako platit si 600 korun nebo já nevím, 3600 korun za rok, nebo 3000 za 6 měsíců. 3000 za 6 měsíců, jasně, aby to dávalo smysl. Tak jako ani těch 6000 za rok, který jako za 6000 si dám jako přístup k té nejlepší grafické kartě, tak to pro mě prostě nevyváží ten komfort toho používat tu kartu jako lokálně, nebo prostě mít ji jako na svým domácím kompu, jo, protože prostě pro mě, ale já vůbec jako nechci tím říct, že to je jako špatný, jo, jako pokud prostě s tím někdo úplně v pohodě, má prostě fakt jako dobrý internet ve smyslu té stability, rychlosti, nevadí mu nějaký input lag, jo, nebo prostě něco takového, určitě to je skvělá alternativa, jak ty hry hrát. Jenom prostě pro mě to tak není zatím, že prostě vždycky jsem narazil spíš na nějaký oprus nebo na nějaký problémy, které mě jako při tom přenosu toho obrazu jako štvaly. Proto radši to mám jako doma a přesně a používat to i na ty další věci typu stříhání, renderování videí a podobně. Jo. Prostě jako hardwareová akcelerace je samozřejmě při renderování videa třeba z premiéry je jako logicky mnohem rychlejší než softwareová akcelerace nebo prostě renderování přes procesor, ale i vlastně jako na poli toho hardwareového renderingu je obrovský rozdíl mezi tou 3080 a 4070. Jo, a jako rozdíl na, já nevím, 10-minutovém videu, rozdíl při renderu třeba jako 3 minuty. Jo, což jako jasně, že za ty 3 minuty prostě jako neuděláš nebo nezlepší svět, jo, jakože prostě máš... No, to nastřádá, já ti rozumím. Ale no, když jako... to jsou delší videa, anebo jenom prostě, jako když na to čekáš, tak je to prostě jako příjemnější. A je to fakt jako znát, takže i nad rámec těch her, a vlastně jsem rád, že Nvidia, a věřím tomu, že prostě AMDčko a potažmo Intel prostě, že jako budou hledat ty různý další způsoby, že to nebude jenom jako o tom, jak tomu hráči dát co nejvíc FPSek, jo, a dobře teda, staráme se o to, aby ten obraz, který je upscalovaný, aby co nejlíp vypadal, ale že to nebude jenom tohle. Právě, že to budou i ty další funkce, kterým se prostě ta Nvidia dostává skrz to, co jsem říkal o tom světle. Jo? Že to je prostě jako další vrstva, další jako krok. A fakt to vlastně úplně jako otáčí ten pohled na ty hry. Už je to nějakou dobu, to není něco, co bych objevil teď, jo? Ale vlastně ještě před několika lety ta grafická karta prostě jako akcelerovala výpočet grafiky. A to bylo celý. Čím víc, tím líp. Jo? A prostě, jo, kolik jsi měl prostě videopaměti, tak prostě tolik si mohl jako nechat na tom renderovat a tak si mohl očekávat, jak to bude fungovat. A teďka vlastně to není úplně rozhodující to číslo. Už jsou rozhodující ty věci, které to umí jako navíc nebo jakým způsobem ta společnost tomu přistupuje. Takže to vnímám jako takovou jako malou revoluci nebo jako jiný přístup k tomu, jak vlastně k tomu výpočtu dochází a je to pro mě příjemnější, byť třeba dražší forma, než jako ta větev toho, že třeba už nikdo nebude mít žádný vlastní komp a všechno se bude streamovat. Aby vlastně bylo radši, abys měl jako univerzální nějaký hardware, který má navíc jako i docela, řekněme, ambice na to nezastárnout tak rychle a aby ti právě podával tu možnost, jako, jak hrát i ty nejmodernější hry, třeba s nějakým drobným kompromisem ve smyslu toho obrazu a jeho kvality,
a vlastně dá ti i další jako nějaký funkce. Nezmiňuji Nvidia Reflex například. To je něco, co já asi jako nedokážu úplně docenit a ocenit, protože ta karta je dost výkonná na to, aby zpracování toho obrazu ve smyslu latence, než to projde přes procesor, nějakou frontu renderování obrazu přes grafickou kartu až do monitoru, respektive na začátku ještě tvůj input, nějaký myš a klávesnice, tak jako pro mě, jo, jestli to je 18 milisekund nebo 24 milisekund, je jako skoro jedno. Jo? Takže v tomhle ohledu to pro mě úplně není, ale zas paradoxně u těch jako méně výkonných grafických karet už ten reflex dává větší smysl, protože to zpracování celého toho obrazu u méně výkonných karet už nemusí být 20 milisekund, ale třeba 40 milisekund a zkrácení na polovinu už může být znát. Jo? Ale tak dále. Ale prostě jsem rád, že jako se to furt vyvíjí. To je takový můj jako poznatek. Žádný objevení Ameriky, jenom mě to prostě potěšilo. Bude, jaký prostě no, tak takového ostříleného veterána dokáže ještě příjemně překvapit a potěšit nějaký vizuální nějaký hardware, upgrade. No, nebo upgrade. No, takhle, když si vzpomeneš na dobu, kdy jsme museli upgradeovat počítač jako co dva roky třeba. Jo, jako to fakt teď není. Jako pohoda, teď by si koupil tohle a máš to vlastně na kolik? Na no, 5 let úplně v pohodě, možná i víc? Hele, fakt nevím, to asi pak záleží, no, to... jako, jak to chce hrát, jo, když prostě tak jako 4K rozlišení jako dost. Jo. Jako já třeba někdy nemusím nutně hrát ve 4K na 4Kčkovým monitoru, hraju třeba ve 1440p, něco takového, ale jako pokud to chceš jako fakt jako hodně, tak taky bys musel upgradeovat, jo? Jako jako relativně často, ale pokud se jako spokojíš s tím pozvolným snižováním grafických nároků nebo grafického nastavení, jo, a zvyšování třeba toho, nebo zrychlování toho presetu, toho upscaleru, zrychlování, prostě, že už nebudeš používat jenom prostě režim kvality, ale už třeba ten režim vybalancovaný, nebo pak možná režim rychlost, nebo jako toho výkonu, tak když se s tím jako spokojíš a furt jako jsi ochotnej to nacházet, ten střed, tak ti to může vydržet dlouho, no. To určitě. No. Tak jo. Tak jo, tak dobrý. To je takový jenom jako... Jsme na konci tak, našeho hardwareového okýnka. Šetřím, no, přesně. Uvidíme, jak pan Honza třeba do toho vstoupí s nějakými postřehy v budoucnu, až bude upgradeovat celý notebook. To jo, no. Podá si nový jednou. Nebo ty svůj Mac. No, to doufám, že mě ještě nějakou dobu nečeká. A myslím si, že snad ne. Tak dobrý, tolik tady k hardwareu a jdeme na myšmaš. Tak já jsem teďka hodně mluvil, tak zase budu chvilku držet ústa. Přehodím to na vás, pánové, kdo chce začít s myšmašem. Jirka? No, tak klidně otevřu. Jirko, otevři to. Aby se z toho měli čas diváci zpamatovat, protože naposledy někdo psal, že prostě je úplně v šoku z toho, na co to koukám, že takový pořady sleduje jeho máma, už si nepamatuju, kdo to psal. To je pochvala. Já to neberu ani jako výtku, ani jako pochvalu, to je prostě vkus, ten je jako rozmanitý, určitě se i s věkem samozřejmě mění a prostě neexistuje žádná jako univerzální odpověď na to, na co koukat, a mě by třeba možná nebavilo něco jiného, co zase baví někoho, takže prostě, aby měli jistý čas vstřeba tenhle ten zážitek, protože tentokrát, zatímco Indy si teda nemyslím, že by dokument o skupině Bon Jovi byl jako nějak zvlášť jako šokující, nebo jak jako pořád pro důchodce. Nějakou chuťovku. Tak tentokrát musím uznat při pohledu do toho, co jsem sledoval, no, masíčko, že jako by to mohlo vzbudit takovýhle jako reakce, jo? Takže tím úvodním proslovem jsem rozhodně nemínil jako bojovat. Prostě. Nemínil? Jako s tou premisou, která se tady minule objevila, jo? Že chci říct, že tentokrát by se mi ten stereotyp Taylor Swift prostě nepodařilo rozbít. Typy pro vaše maminky. Babičky. My jsme unikátní. Jsou to typy pro vaše mámy. Tak film Svatá. Zkoušeli jste to někdo? Viděli jste to někdo? Ježíš, to mě zajímá. Já jsem zajímá čet několik recenzí a no, přečetl jsem si tam, jako, jak to končí, a tak asi to nechám tobě. No, to mě vlastně zajímá hodně vzhledem k tomu, no, co to je za příběh. Dobře, protože tak, jako nějak já začnu konstatováním, že jsem znal ten příběh, respektive ten původní příběh, kterým se ten film inspiroval a ve své době mě hodně fascinoval. Je to pár let, kdy se to znovu přetřásalo, i když celý ten příběh je možná už skoro 20 let starý a tu a tam se vynořil a pak se zase vrátil, ale tak okolo roku 2019, pokud se nemýlim, tak dostal nejvíc mediální pozornosti v souvislosti s tím, že jeden historik se na ten případ podíval víc důkladně a zjistil, že paní, co tady objíždí debaty ve školách a napsala knížku nebo spolu napsala knížku a tvrdila, že byla jako odvlečená z Československa do Sovětského svazu a tam, že byla strávila 20 let po nejrůznějších gulazích a na nucených pracech, než byla propuštěná zpátky do Československa, tak že s největší pravděpodobností ten příběh vymyslela. Ten film je velice obtížný hodnotit bez toho, abys vlastně nehodnotil ty původní osudy, protože ten film sice jako vypráví příběh jiný ženy, fiktivní ženy, ale aha, ani filmaři jako
nijak nezapírají, že se tímhle příběhem inspirovali. Jo? Takže a to já jsem ten člověk, film je není jako převyprávěn toho, co se skutečně stalo, tam se to zjistí za jiných okolností a tak dál. Ale ty styční body jsou úplně jako identický, jo? Jenom prostě ty příbuzný, ty okolnosti, to je do nějaký míry fikce. Přestože je ten příběh inspirovaný skutečností, ale je fiktivní, je nemožný ten příběh hodnotit, mluvit o něm, aniž by ses nezabýval tím původním příběhem. Nebo já to tak alespoň vnímám. A vím, že tím se potenciálně dostáváme na tenkej led, protože ti, kdo si o tom příběhu něco původním zjišťovali, nebo třeba věděli, nebo se o něj zajímali dřív, tak mi asi dají za pravdu, že to je věc, která dost polarizovala. A já jako nechci sklouzávat nějakým jako rychlým odsudkům, přestože na to mám velmi jako jasně vyhraněný názor, ale nechci se prostě nikoho dotknout, taková už je jako doba, že trochu myslím i na to, kdo to poslouchá z druhé strany. A zkrátím teda to svý konstatování na to, že podle mě nadevší pochybnost bylo prokázáno, že ta paní si to vymýšlí. Nechci jako zabíhat prostě do podrobností, proč to dělala. Promiň, já jsem přeslechl, podle tebe bylo nadevší pochybnost prokázáno, že si to vymýšlí. Že si to vymyslela, jo, prostě. A že si to nevymyslela omylem, že to ani nebyly nějaký jako zaprášený vzpomínky, ale že to bylo prostě v nějaký moment, nechci vůbec hodnotit ty důvody, nechci o tom spekulovat, se prostě rozhodla, že jako upraví svůj životní příběh a možná i zjištně, nebo prostě z nějaký jako snahy jako tak vzbudit o sebe zájem. Jasně, prostě ho tolik k tomu. Chci tím říct, nemluvil bych o tom, pokud bych to nepovažoval tak důležitý pro ten film, pro nějaký jeho hodnocení a nazírání na něj, protože už vybrat si tu látku zasluhuje nějakou jako nenutně obdiv, ale prostě jako respekt, protože to není vůbec snadný téma, jak to uchopit, jo? Je to prostě jako velice, velice ošemetný, takže jsem byl zvědavý, jak to bude zpracovaný. Teď k tomu filmu samotnému, prostě ten má jako několik jako rovin, jedna věc je ten příběh, druhá věc je prostě, že celý ten film má být jako snad ne poslední film ve smyslu vyvrcholení, ale do nějaký míry vyvrcholení kariéry prostě Jiřiny Bohdalový, jako někdo to interpretoval jako takový jako dárek od České televize, že se to mohla natočit, ale to mi přijde skoro až jako neúctivý. Řeší se prostě osoba režiséra, scénáristy, do jaký míry to funguje. Začnu tou prostě Jiřinou Bohdalovou. Podle mě to první, co tě musí napadnout, nebo co napadlo mě, bez ohledu na nějaký jako lidský a jiný věci, je obdivuhodný, jako že přes nějaký zdravotní komplikace ve svých letech takhle vitálně, že to vůbec dokáže natočit. Kolo 92, 3 je? No, no, přesně. Ale abych o to neutíkal, na druhé straně mě trochu mrzí, že přestože je to jako obdivuhodný výkon, i fyzicky, i do nějaký míry prostě herecky, že mi přijde, že pro mě, a někoho to může jako urazit, nebo nepochybně by to asi neslyšela ona sama ráda, ale to jako jí asi vůbec nezajímá, co říká nějaký Jirka Bigas. Já jako divák prostě musím říct, že ne jako nějaký kritik, my tady nejsme filmoví kritici, že mě trochu mrzí, že mi přijde, že v řadě filmů z posledních třeba 10 až 15 let, to není jenom tenhle ten, sklouzla do určitý jako sebeparodie, neřekl bych sebeironie, ale sebeparodie, kdy mám skoro pocit, jako, že jako některý jiný i zahraniční herci Jiřina Jirásková jakoby hrála, teda Jiřina Bohdalová jakoby hrála skoro jednu a tu stejnou roli pořád dokola. Je to taková směs prostě jako tragédie a grotesky, ale té tragédie mi tam jako scházelo, mělo jí tam být víc, něco třeba na způsob prostě toho, když komediální herečky hráli v seriálu Přítelkyně z domu smutku a podobně jako já nevím, ve Vlaku a dětství a naděje dobře i ty komediální dokazovali, že mají prostě velkou smysl pro tu tragédii. Já vůbec nepochybuji o jejím herectví, ať už o tom komediálním nebo o dramatickým, jako skrz ucho a tak, ale myslím, že tady jako občas tý komiky bylo trochu moc, nebo takový tý divný právě, takový tý komiky skoro až na úrovni Fany, jo, tím nechci říct, že ta hrdinka byla nějak jako lehkomyslná nebo něco, ale takový jako prostě nevím, no, prostě těžko se to popisuje. Na druhou stranu třeba jako excelentní výkon tam podala Lenka Vlasáková v roli její dcery, to mě nadchlo. A je to taky docela zajímavý, že Lenka Vlasáková je pro mě pojítkem s jiným filmem, který samozřejmě nepojednává o tom též, ale má podobný jako nějaký motiv nebo témata řeší, a to je otázka nějakého hrdinství, viny, nějakého studu, nebo možná nějaký jako lži, nebo to, a to je Kawasakiho Růže, kde shodou okolností opravdu Lenka Vlasáková hraje podobnou roli dcery, zase prostě někoho, kdo prostě má nějaký status, ale později se v tom filmu zjistí, že třeba ne úplně právem. V každém případě, abych to nenatahoval, protože mě zajímá, co samozřejmě čet o tom Honza a tak, myslím si, že ten film stojí určitě za zkouknutí, myslím, že stojí za to předtím nebo potom, ale v každém případě ten film konfrontovat i s tím skutečným příběhem. A možná i s ohledem na to, co já si o tom původním příběhu myslím, a proto jsem o tom mluvil, o tom skutečném příběhu,
kladu trochu jako jiný důraz na vyvrcholení toho filmu, nebo kdybych ten příběh neznal, by mě to vyvrcholení možná jako nepřišlo nijak jako kontroverzní nebo závadný, ale ten film prostě v zásadě jako relativizuje tu lež té hlavní hrdinky. To jsem bohužel čet a to mi jako zabranilo mi to skoro sám to podívat. Jako velmi vadí, jo. Není to samozřejmě tak jako ve stylu je to jedno, ale tam je nacházení, to není prostě spoiler, jo. To jako o tom nejde mluvit prostě bez toho hodnocení. Tam prostě je nacházení určitýho jako nebo snaha vytváření nějakého alibismu, jo, nacházení toho pozitivního na té lži, aby vlastně se to jako obhájilo, aby ta postava v těch očích jako nevypadala tak špatná, aby prostě ta postava nebyla ryze záporná, ale prostě tenhle ten úhel pohledu já teda nejsem vůbec jako schopen akceptovat, právě i s ohledem na to, že známe ten skutečný příběh a že neexistuje žádná omluva pro jako předstíraný nějaký fiktivní utrpení ve světě, kde lidi jako prošli skutečným utrpením a tou omluvou určitě není jako snaha na to upozornit nebo prostě, že to zaujme školáky nebo to je pro mě jako chabý alibi. Takže to mi jako trochu vadilo, tenhle ten jako ten konec nebo takový to poselství, který na konci jsem vnímal, mi přišlo, no, že to do nějaký míry až jako znevažuje to ty útrapy těch lidí, kterým prostě se v nějaký moment a nenutně jenom v této souvislosti stalo něco jako velice vážného, protože prostě nevnímám proto nějaký polehčující okolnosti. No já jsem četl prostě přesně to o tom konci. Takhle, já ten příběh té Věra Sosnarová se jmenovala. Já jsem ho jako sledoval, dotkl se mě do velké míry, protože prostě jako vlastně nacházím určitý zájem v takových podobných příbězích, ať už se to týkalo druhé světové války a prostě pobytu v nějakých koncentračních táborech nebo právě něčeho takového, že vlastně jako když se o tom jako mluvilo a řešilo se to, tak jsem to jako vnímal, když teda nadevší pochybnost bylo prokázáno, že neříkala pravdu, tak se mi to taky jako vlastně jako dotklo v úvozovkách, jo, za ty prostě lidi přesně, kteří těma útrapama prošli, a proto když jako tenhle film měl vzniknout, co jsem taky nějak zachytil, tak jsem proti tomu, nebo vůči tomu byl jako rezervovaný a zatím jsem ho neviděl, takže jako hodnotit ho samozřejmě nechci, ale to o tom konci jsem si někde přečet v rámci nějakého hodnocení. Ne, ono to skoro nešlo jako uniknout, protože to všude přesně vyskakovalo prostě v různých titulcích. Ne vždycky to bylo vnímané kriticky, ale často ne, to bylo ne, jako ale prostě jako bylo to někde zmíněný, já jsem to prostě přečetl. Myslím, že tam byla i část nějakou ocitovaná, nebo jako kdo říká té hlavní postavě jako jak má vlastně jako naložit s tou lží, nebo jako ať je v pohodě. Takže vlastně jako asi i vím skoro slovo od slova možná, co tam jako zaznělo v tom konci, asi já teda kategoricky nesouhlasím. To mi prostě přijde jako špatný, ale říkám, ten film jsem neviděl, proto je pro mě těžký to jako hodnotit jako celek, ale třeba mi to zaráží právě i skrz toho Jiřího Stracha, který teda je člověk, který je věřící, má na tom, neříkám postanokal, to ne, ale prostě jako ví se to o něm, on to často jako říká nebo zmiňuje, jo, takže i jako on, jako režisér, byl ochotný jako něco takového jako přijmout. Jo? To asi odpovídá jeho přesvědčení v tom příběhu, protože ten odpuštění, scénář vznikal nepochybně s jeho jako jako odpuštění, skrz odpuštění, ale jako skrz lež, víš, jako že no, to je právě ono, no. Jako skrz lež odpuštění, jako jo, když vlastně, no, jako tak je to pro mě jako zvláštní, ale třeba přesně jako umím pochopit a odpoutat se vlastně jako od té role nebo od toho jako co se tam jako říká nebo jakým způsobem to třeba končí a jako třeba až to uvidím, asi si to pustím, tak jako když říkám, že prostě Jiřina Bohdalová tam podává jako úctyhodný výkon, být s nějakýma výhranama, tak to jako jsem ochotný jako přímo a uznat. Nebo jo, jako, jo, jo. A jako určitě jako to není filmu, který by se snudil třeba, jo, krom jasně, toho. Proto jo, jako, to je takový jako zvláštní. Věřím jako to tomu, no. Jenom prostě to je spíš jako fakt, jako stojí ten morální aspekt, prostě, který tam je a který už jsem se teda odhalil skrz nějaký ty komentáře, tak vlastně mě jako trochu dráždí. No. Jak to máš ty, nebo jsi o tom čet, nebo viděl? Vlastně jsem o tom stejně jak Zdeněk, protože já jsem o tom čet rozhovor s tím Baratelem, který to tehdy odhalil, nebo prostě vlastně bádal o té skutečnosti. Myslím, co Adam Hradílek, ne? No. A tak to byl strašně zajímavý rozhovor, vlastně o tom mluvil taky relativně pozitivně, ale pozastavoval se nad tím vizením, ze kterým se nestotožnil stejně jako ta se na nikdo z nás. Třeba nevím, že to občas zase jsem neměl možnost načíst po té době všechno. Takže vlastně nemám prostě moc chuť si to pouštět, no, kvůli tomu. Ale třeba i ten výkon Lenky Vlasák, když se k němu vrátím, jo, že prostě třeba někdo přesně proto jsem na to narážel, se zase někdo bude podívat, na co to koukám, jo, jakože, jako,
to téma přece není jako, že jenom ne, to je společenský video, zajímavý téma. To, a, jako... a to, že tam hraje prostě někdo, komu je přes 90, to taky nedělá přece jenom furt, nebo prostě, takže myslím si, že Jiřinu Bohdalovou je vidět zajímavý v té roli, jakýho je schopná výkonu v takovýchto letech. A Lenka Vlasáková je jako excelentní, jo? To je druhá hlavní role, já bych to ani nenazval vedlejší roli, ona není hlavní hrdinkou, samozřejmě není na plakátu, k tomu je to zdarma na i vysílání, mimochodem to není kinofilm, ale prostě to je fenomenální, jo? Mně to přijde jako hluboce, takový jako lidský výkon, pak budu mluvit ještě jenom o jedné věci a to pro mě tyhle dva snímky jako spojuje, prostě nějaký ženský herecký výkon, který je tak skvělej, vypadá to tak přirozeně, že jako to skoro až působí jednoduše, nebo jako kdyby na tom herectví vůbec nic nebylo a to je právě to mistrovství těch lidí, kteří to prostě takhle zvládnou. No. No, já jsem vlastně asi byl možná, já jsem to jako, možná blbě, ale jak jsem teda už jako čet relativně dost těch různých příběhů právě spíš z té druhé světové války a z těch koncentračních táborů, tak mám takový pocit, že jedna z takových jako docela jako poutavých knih, kterou napsal člověk, který jako vyprávěl svůj příběh, Šlomo Venecia, řecký žid, který se dostal do, podle svého vyprávění, do toho Sonderkommanda, což je prostě to komando, který jednoduše bylo zodpovědný za to nahánění a vytahování, myslím, prostě pak mrtvol z těch plynových komor, tak já se jmenuji, myslím, něco uvnitř plynových komor, nebo omlouvám se to. Tak ale já myslím, že třeba on je taky v nějakých kruzích označovaný, nebo byl, když byl živ, tak byl označovaný taky jako za někoho, kdo to minimálně jako přikrášlil, nebo že jako říkal věci, které nemohly být pravda, nemohlo to sedět historicky kvůli nějakým prostě jako věcem. Nepamatuju to přesně, ale vím, že jako i na téhle úrovni příběhů prostě z koncentračních táborů existují. To jsem o tom mluví často, že u holokaustu se to děje. Přesně, existují jako smyšlenky nějaký, nebo minimálně jako, že někdo se sbíral prostě jako třeba skutečné věci, ale jako přiskunuje sobě. Jo, takže, tam i o tom mluvili bohužel, historici právě v minulosti často, že je vlastně jako těžký i rozhodnout, jestli toho člověka odhalit, ale většinou historik, protože se přikládání k pravdě, tak se jde po té pravdě, ať znamená cokoliv, ale že jsou tam vždycky takový ty obavy, jestli vlastně odhalení těch podvodníků, ačkoliv jich bude menšina samozřejmě, zlomek, tak jestli to nenahrává různým popíračům holokaustu, v tomto případě třeba popíračům zločinů, prostě třeba komunistických režimů, ale ono je právě dobrý to jako exponovat a odhalit to tímhle způsobem a zavčasu právě proto, aby to v budoucnu tyhle ty případy nebyly popíračem té historie používaný, využitý a zneužitý právě, pro no, jako jo, jo, důkaz těžký toho, že téma. Přece všechno je to určitě vymyšlený. No a ten druhý film, tak to není novinka, to je snímek z nějakého cyklu, který já jsem vůbec jako nezaznamenal, protože přestože koukám na věci pro důchodce, tak některý mi uniknou. A ten cyklus se jmenuje Jak si nepodělat život, je to nějaký čtyřdílný cyklus, který měl po první premiéru v roce 2019, ty díly na sebe nenavazují, je to fakt dobře obsazený, v jednom hraje Ondřej Vetchý o nějakém samotáři, pak je tam prostě Krobot, který dělá v nějaký večerce, ale já jsem se podíval na díl, ono to má v podstatě 182 minut, to páč v podstatě filmu, ačkoliv je to jako televizní prostě minisérie s Terezou Brodskou, která nepatří mezi jako nějaký mý oblíbený herečky, ale rozhodně jako jí respektuju, jo, že jako nevyhledávám jí, ale prostě přijde mi, jako, že určitě umí hrát. A to jsem si pustil, nebo našel zpětně na tom i vysílání, prostě proto, že jsem čekal na Kristýnu, až se vrátí prostě z vany nebo něco takového, takže to tam běželo a že jsem musel jako vzhlídnout k tomu, co se tam jako jsem slyšel, protože jsem u toho něco dělal na mobilu, nebo já nevím. Co to je za rok, promiň? 2019, ale tady píšou 2017. A je to příběh. Nemá smysl mluvit o tom příběhu, jo? Takže jenom premisa. Je to prostě příběh strhaný mámy, prostě, která má manžela, dvě dcery, myslí si, že vlastně má takový nějaký normální život, ale pak se jí to v jednu chvíli všechno zhroutí a zjistí, že se má vlastně jako blbě a průvodním znamením toho je, že si udělá nějaká podivuhodná, neřešitelná vyrážka prostě pod očima, která nebolí, ale prostě jako akceleruje nebo se stane akcelerátorem jako dalších problémů v jejím životě. Skvělý výkon. Prostě Tereza Brodská celý ten film táhne, úplně mě to jako strhlo, jak je to zahraný. Jo, mimochodem i ta Jitka Schneiderová v jedný z vedlejších rolí nějaký jako takový etrický psycholočky, je mimochodem strašně krásná. To, úplně, já to, úplně, prostě, no, to je takový to navždy mladá, prostě něco jako já můžem spolu klidně Jitko. Jako, ne, Jitko, vlastně, prosím tě, se mnou, ne Sirko, se mnou, Jitka bych s tebou láčil. I Kristýna by mi to dovolila určitě, protože... Markéta by to taky dovolila, Jitko, prostě se mnou, ne Sirko. Prostě mě to fakt úplně dostalo, jak tam ta Tereza Brodská hraje. Fakt je to prostě takový to herectví, že když na to koukáš, tak ti to přijde, jakože to přece musí být strašně snadný. Fakt takový úplně jako přirozený, lidský, ale tam je úplně skvělá ta její transformace. Protože ve skutečnosti Tereza Brodská je prostě hezká ženská, prostě, která jako působí mile a všechno.
tam na, v tom nadšáku toho filmu prostě působí utahaně, ale pak tam působí jako úplná jako troska. Je hustý, no. Jo, že to jak to, ale jako samozřejmě tím ten film neskončí a mě jako překvapujou ty opakované změny v tom filmu, ale i to, jak se tam jako nebála prostě jako, bych řekl, prostě vnitřně, ale i fyzicky jako obnažit, jo, prostě to je jako skvělý výkon někoho, kdo prostě jako dává té roli úplně všechno a prostě výsledkem je, že na film, o kterém si myslíte, že nemá vůbec jako třeba nějak, nerezonuje na vaší úrovni, k čemu mi je prostě koukat na příběh o 50-letý ženský, nebo ona tam myslím slaví asi 43. narození nebo něco takový, ale má prostě dospělý skoro dcery a toho jakože to přece mě nebude bavit, nebo někdo bys to mohl říct, tak vůbec, jo, prostě jako to je, ta herečka tě prostě do toho totálně jsou dostane. Jsou to teda 4 filmy? Na to takový nějaký tohle je jedno téma, jak si neposrat život, nebo jak to tam, jak jsi to říkal? Tohle bylo... Nepodělat. No jasně, jak si nepodělat život, ale ten její příběh jako stojí sám o sobě a ty ostatní s těma podle mě nebudou mít vůbec nic společného, ani jako možná, nebo nepředpokládám, že by se ty postavy prolínaly, jestli tam někdo v nějaký epizodní roli, to, jak jsem říkal, to další je o nějakém samotáři, to další je o nějaký holce, která má nadváhu a má z toho mindrák a rozhodne se bojovat tak, že prostě bude dělat budlesku a takový. Ne, to je metráček, ten budlesku. To na to se musím taky podívat, protože myslím, že to je dělaný v Royálu, takže bych tomu mohl mít blízko. Chápu. No, takže Tereza Brodská fakt hustá, prostě kdyby náhodou Tereza Brodská koukala na Vortex, tak prostě jsi nejlepší Terezo. A Lenka Vlasáková taky. A pak samozřejmě všechny mý další oblíbený herečky. Vidíš, Jitko zapomněla tebe, takže jo? Dobrý. To je skoro na úrovni takový vpěk přátelí, kroz měl takový ten seznam těch modelek a pak jí vyškrt prostě a nemělý tam, že jo? Je to tak. Tak sorry, tyjo, teď jako zjistil, že na nás Jitka určitě koukat. No právě. To už nemám asi šanci nějak dohnat. Nemáš, Jirko. Jitka jde na večeři se mnou. A ty, Honzo? Mně se ještě líbí Tereza Kosková. Amy Adams, Amy Adams, je tam možná někde Amy Adams. To není prostě realistický, dobrá, já prostě hoši. Mám jako ty český, prostě já bych potřeboval ještě nějaký český výjmy. To já bych tady mohl sypat, ne. Dobrý. Tak, já mám taky docela dost věcí, popravdě, takže nevím, jestli to dneska všechno stínem, ale zkusím začít. A asi teda přiznám se, že budu možná trošku, no, nebudu to vlastně hodnotit, jestli to je, ne, dobrý. Začnu sportovním dokumentem, který se jmenuje Saving Sakic. Koukal jsem noci na NHL a tam jsou ty injektáže, které jsou z americké televize, ještě zůstaly, které oni nejsou schopni v tom přenosu zrušit, tak tam byla jako promo ticker, nebo jak to říct, reklama na ESPN dokument. Oni mají takovou hezkou sérii 34-30, jestli jste to o tom někdy slyšeli, sportovní dokumentů. A Saving Sakic je vlastně dokument o bafuňářích. O bafuňářích, to je hezký slovo, bafuňář. To je pěkný. A je... Z čeho to vůbec vzniklo, víte, s tou bafuňář? No, nevím. Sedí na té schůzce a funí. Bafaj. Já myslím, že má jako nějakou lulku a bafaj. Nebo na sebe bafaj. No? Ne, jako, že prostě... bafaj jako nějakou... A tak nemluví, a tak to uděláme. Tak to mi není, že to je jako z němčiny jako prostě. Ivánku. Baf, a prostě jak to ne, tak, to si ne, je to úplný míra pravda, tak jako co si přehrál. Tak, takže to je z němčiny, to je řeknu, Schneiderová se mu líbí, ale to je to z němčiny, tady prostě to víš, že jo, to koupí si Opel teďka. Prostě. Je to je to situovaný do roku 1996, kdy New York Rangers opustí Mark Messier a New York Rangers se rozhodnou to řešit tak. Mimochodem je to doba, kdy ještě nebyly platové stropy, kdy ty týmy neměly domluvený dohromady nějaký peníze, které musí investovat do hráčů a musí se tam vejít. To znamená, mohli si dovolit vlastně nabídnout nějakým hráčům vyšší platy. A oni se rozhodli, že podle smlouvy v NHL nabídnou Joe Sakicovi v Colorado Avalanche 15 milionů dolarů za nějakou tříletou smlouvu. Tak 15 milionů, vlastně to bylo 20 milionů s tím, že ale 15 dostane prostě v keši. Nebo v keši, rovnou prostě na začátku toho kontraktu. No a ta celo NHL, vlastně NHL měla teda v kontraktu to, že pokud tohle nějaký tým nabídne, tak ten původní tým má 5 dní na to tu nabídku dorovnat. A ten dokument je o tom, co se dělo během těch 5 dní. Hezký. No, není to teda hokejový dokument, je to opravdu o bafuňářích, takže to samozřejmě trošku jako určuje to, jestli vás to bude bavit nebo ne, ale je to fakt skvělý. A já jsem se rozhodl, že vám to tady převyprávím, protože si myslím, že málo kdo se na to dostane, protože k tomu se prostě nemáte šanci, no, jako
ESPN jako plus. Ty jo, a my ne, jo. No ESPN ty plus, VPNK, jako já mám takovýhle, já rád vyhledám takovýhle jako ty chutavky. Jsi taky z Prahy, viď? No. Mi to jasné. Takže to tady jako vlastně, teď si to jako můžete vypnout, zvuk, jestli to chcete jako stáhnout, nebo si to prostě nějak přes tu VPNku předplatit v tom ESPN+. A já teď jako řeknu vlastně genezi, co se tam stalo během těch 5 dní, protože to je strašně zajímavý. Oni totiž vlastně součástí toho kontraktu je, že buď to dorovnají, anebo mají 5 let první pick v draftu, což je jako strašně moc. To je moc, ale oni si řekli, ten Joel Sakic je pro nás jako klíčový hráč, my ty peníze musíme sehnat. A teď situace byla taková, nebyly stropy, New York Rangers hráli v Madison Square Garden, moderní hala, chodili tam prostě bohatý lidi, utráceli tam, měli tam, že jo, ty... Skyboxy a tak dál, zatímco v Coloradu prostě byla stará, zastaralá hala, neměli prostě ty příjmy. No, a co se stalo? Ta pointa toho filmu spočívá v tom, že vlastníkem Colorado Avalanche jsou lidi, kteří jsou zároveň filmoví magnáti, založili nějaký filmový studio a měli shodou okolností, vlastně neměli peníze na to, Joe Sakica, prostě neměli šanci to zaplatit, jenže v tom samém termínu měl premiéru film Air Force One. Aha, s Harrisonem Fordem. Což je asi docela kasaštěk. No a teď oni samozřejmě vlastně věděli, že ty peníze nemají šanci sehnat, ale potřebovali, aby ten film byl prostě úspěšný. A pokud bude úspěšný, tak věřili, že ty peníze seženou. A tak se taky stalo nakonec. Prostě sehnali ty peníze, Air Force One se stalo obrovským hitem, mimochodem v tom dokumentu jsou jako prostřihy z toho vlastně, jak tam Harrison Ford, mimochodem docela dobrý film. Já to mám strašně rád, já jsem to... Tak jsou takový jako tu kazetu akční, jako na celkem jako fakt intenzivní záběry, který tak nějak jako trošku souvisí s tím vyprávěním, jinak je to mluvení hlav. Tak vystřílej tu zasedačku. No to úplně ne, ale tak jak tam prostě ten Harrison Ford se někde blíží a to. No, a na konci toho filmu je prostě úplně, a to jsou fakt jenom jako záběry na toho Harrisona Forda, a na konci toho dokumentu je prostě najednou... Jak těma drátama, ty vole, dělá to SOS, ty vole. No, dobrý, jo. Na konci toho filmu je najednou scéna, kdy se kamera prostě takhle vrátí zpátky a teď ty vidíš obrazovku, vlastně, kde běží ten dokument, který vlastně do té doby koukáš, a tam je Harrison Ford, sedí tam prostě na pohovce Harrison Hezky. Ford v tom dokumentu. A takhle máme ovladač a zapauzne to a koukne se takhle na toho svého producenta, se kterým vlastně dělal ten film, a říká mu, hele, a ty jsi tam neřekl úplně všechno. A teď vlastně ta pointa toho filmu je, že studio, myslím, že to bylo, teď nechci plést, Warner Bros. Nebo Sony, jim řeklo, my potřebujeme, aby ten film nešel v červnu, ale až v listopadu, protože tady hrozí, že půjdeme proti Titaniku a ještě proti nějakému dalšímu filmu. Je potřeba, říkali tomu producentovi, aby si šel za tím Harrisonem Fordem a přesvědčil ho, že ten film musí jít až v listopadu. Oni tam šli, řekli, hele, studio chce, aby se ten film přesunul. Co se o tom myslíš? A Harrison Ford řekl, ne, já chci prostě, aby to bylo jako Fugitive, jako prostě předchozí film, prostě nechme to v tom černu. Tak oni už ho nepřesvědčovali, i když teda podle ty instrukcí Sony jako měli, a řekli studiu, ne, jako Harrison Ford absolutně jako zakázal jakýkoliv posuny. Nakonec se stalo to, že teda ten film šel do kin, v tom Titanic se posunul, asi to nestihli, tak ten byl až na konci roku, ještě ten třetí film taky se posunul měsíc a Air Force One byl obrovský úspěch. To se mi nezdá. Cože? Titanic byl, byl někdy v listopadu, prosinci nebo tak nějak. To se mi nezdá, protože já si že jsem byl na nějaký premiéře někde jako a bylo to v létě. No, ale... tak to dohody. Ale takže vlastně dopadlo to tak, že měli peníze na toho Sakica a mluví tam o tom i ten generální ředitel New York Rangers. Vlastně tam je taková jako konfrontace těch dvou generálních ředitelů a ta pointa je, že ten Joe Sakic, který už byl, myslím, že mu bylo prostě kolem 30, možná dokonce přes 30, už se tak nějak uvažoval, jestli to za to stojí dávat mu takovýhle peníze, který byl opravdu extrémní, tak oni mu je dali a oni ještě další 3 roky byli ve finále konferenčním finále Stanley Cupu, to znamená jako ve finále Stanley Cupu, vyhráli konferenci a byli ve finále Stanley Cupu a jednou dokonce vyhráli, zatímco Rangers tady tím rokem vlastně začali nějakou
mega dlouhou sérii neúspěchu. Takže opravdu jako se jim to vyplatilo a díky tomu vydělali peníze a mohli vlastně potom rekonstruovali halu a tak dále. Takže takový příběh, docela zajímavý, že Air Force One vlastně se podepsali i na takovémhle sportovním docela úspěchu. Zajímavý, no. Takový i to propojení nestandardní. No. A je to hezky jako natočený, tak teď už jsem vám to teda připravil, ale kdo to třeba, teď si můžete zapnout zvuk. Celou dobu koukali bez zvuku. Bez zvuku ty. Takhle to někteří. No, bylo to skutečně v prosinci, ale v Americe. U nás to bylo až v únoru následujícího roku, takže 98. Jestli to koukám správně teda, když to je teda hodně zvláštní. To je zajímavý, ale já jsem na tom byl během letních prázdnin 98 v nějakým malým kině někde na Moravě, jakože to dávali prostě v tu chvíli v létě. Ale vím to, proč to bylo v létě, protože vím, že jsem jako tam jel prostě se sestřenicama a bratrancema a s nima jsem byl vždycky jenom v létě. Ale to není úplně podstatný. Jsi se sestřenicama hrál, že jste na té lodi, tyjo. Ne, pamatuju si, že jsme si tam jako přehrávali tu scénku, kdy oni jako zavili k tomu zpětnému chodu. Sorry, já jsem to neviděl. Ty jsi to neviděl, prostě vidím se jenom tyhle ty ukázky, zavelí, co podávají prostě trajvery. Ke zpětnému chodu a já se to rozebíralo, že jo, historicky, jestli to jako bylo správný nebo špatný, že jako pobyte každý generál, podobně jak vyšetřování, přistání na Hudsonu a tak dál, že jako kdyby teda dali naopak plnou parou vpřed a jako otočili tím kormidlem, prostě, že by jako ta rychlost té lodi prostě a ten, že by jako je vlastně vytlačil a takhle oni začali couvat a vlastně jako točili jako málo a prostě, no, to je jedno. A vím, že v tom autě jsme se jako přehrávali tu scénku, jako jo, prostě jsem tam jako říkal, prostě, a já jsem říkal zpáteční chod. A to bylo špatně, zpětný chod. To si to takovouhle věc. No to je jedno, ale mnohem podstatnější je, odkud se vzal bafuňář. No, já jsem na to koukal na stránkách Ústavu pro jazyk český. Okay. A tam teda je napsáno, že to pochází z italského slova bufone. Buffone s dvěma F a dvěma, myslím, N, nebo z anglického buffoon, což je už jenom odvozenina, že český slovník, nebo jako česká řeč to zná zhruba ze 40. let minulého století, a že to teda buffone nebo buffoon, že znamená jako paňáca, jako šašek, jako takový jako prostě, no, prostě paňáca, jo, takový prostě to. Tak asi to odpovídá, no, tomu. Takže žádný bafání tam neprobíhalo s Lulkou. Škoda, bohužel. Povídej dál. Škoda. Ale hezký slovo to je každopádně. Bafuňář. Takže to je Saving Sakic, kdybyste chtěli, tak hezký sportovní dokument. Potom mám, byli jsme o víkendu vlastně na takový dvě zásadní věci. Vyhráli jsme double, Sparta, no to tak to jistě. Tomu... Bobo je teda takový hořkosladký trošku, teď ten zápas o víkendu bude úplně zbytečný, tak to mě, nevím, no, tam budeme křepčit, ale jako tak super, spadl mi kámen ze srdce, ale já jsem to tady o tom nemluvil, protože prostě já jsem fakt týden, 14 dní chodil úplně jako nervózní, bez duše, kousal co jsem kluci? Si nechty všechno. Přenes to snad. No, taky byli jako samozřejmě nervózní strašně, ale jako na tom derby, to derby bylo úplně jako stěžení, prostě, jako že jsme neprohráli, takže to bylo samozřejmě super. Teď o víkendu byl open house, nevím, jestli jste to zaznamenali v Praze, jestli Jirka, to byl vlastně některý domy tady zajímavý architektonicky jsou otevřený. Aha. Jednou za rok to je, moc to doporučuju, mají hezký web, hezkou aplikaci, kde vidíte i třeba fronty. Byli jsme v Kohinorce, byli jsme na Strahově, na strahovském stadionu se podívat velkým. Třeba máš šanci v různých místech vidět různý jako vlastně místa, které nejsou běžně dostupné. Byla tam teda i radost, nevím, co tam přesně teda ukazovali, protože nahoře jsem se tady byl jednou nějak minule podívat. Ten výhled je tady taky skvělý, jestli se tam už byli. Pak tam byl dům třeba Karla Čapka, to je taky tam u Žilivskýho, taky skvělý. Tam teda byly dvouhodinové fronty, ale bylo to jako super. No. Takže to pro příště, až to bude, je to jeden víkend vždycky v roce. Tak, to je tohle. A potom jsem viděl vlastně, navážu na tu vaší, na to, co jsme se bavili o tom trošku holokaustu, tak jsem viděl film, který se jmenuje, tyjo, vím to, vidíte to, jak se na tom s těma názvama? Hit me up. Ne, Zone of Interest v originále. Zóna zájmu. Zóna zájmu. To nebyl těžký. Slyšel jste o tom asi ne? Určitě. Je to film podle knížky, která byla napsaná před 10 lety. Je to film, který vyhrál Grand Prix v Cannes, vyhrál Oscara za mezinárodní film, vyhrál Oscara za nejlepší zvuk. A je to o tom, jak Richard Hess se svojí rodinou bydlí. Jo, za... to je na Kvifu. Mně to došlo mailem, jo. Já jsem si zapomněl ten název, no to vybral úplně skvěle totiž. No, tyhle, to je... Já jsem vlastně, teda řeknu ještě jednou tu pointu, je to o tom, že ta rodina tohohle pohlaváře, nebo vlastně ředitele toho koncentráku v Auschwitzu bydlí přímo za tou stěnou, za tím plotem
a tam prostě normálně žije. Je to tam prostě takový zahradu, to jako, je tam bazén. Jako kluk v provaném pyžamu, ale dokument. Ale prostě, nebo no. Ze skutečných že, rodinných záběrů, jich je to poskládané. Ne, to je normálně hraný film. Jo, to je hraný. To je hraný, se, to je hraný aha, film. Já jsem to nestudoval moc blízko, jo. Takže zjevně je to hraný, ale co je na tom jako fascinující je, že ty se ani jednou, já jako nechci moc prozrazovat, jo, ale pár jako takových střípků nebo spíš náznaků, co je na tom zajímavý řeknu, ty se ani jednou nepodíváš za tu zeď. No jasně, protože jo. Prostě ti asi možná tím jako... Celý vata je to jenom o kontrastu toho života, který oni tam žijou. Svědomím. A to je jako vlastně obraz. Aha. A pak tam je jakoby vlastně zvuková složka, za kterou dostali jako ten oni to fakt jako natáčeli, prostě ten zvukař to prý dělal jako rok, vlastně nad rámec toho natáčení běžného, protože tam vlastně slyšíš, co se děje za tím plotem, že tam jsou třeba nějaký jako ruchy, tam jsou jako prostě motor, jako já nevím, zvuky motoru, který tam byly instalovaný, aby prostě přehlušili to, co se tam jako skutečně děje. Vidíš tam prostě samozřejmě jako nějaký kouř jako z komínu a podobně, takovýhle věci. Neustále ten Hess tam jako řeší vlastně nějaké jako věci, které jsou spojené s tím ředitelováním, prostě navýšíme kapacitu, co tam prostě jako máme jako nakonec. No ale já jsem prostě strašně se dlouho na to k tomu rozhoupával. Je to jako to fakt intenzivní, koukal jsem na to jako otevřenou pusou. A je to fakt strhující, no. Kolik stojí ten kojev předplatný? To je jednotlivý film. No, je to, aha, jo, takhle. Jo, to a ten film stál kolik? To není už v předplatném. Ne, tak to já nevím. Já nemám předplatný, no. Já beru jednu individuálně ty filmy, já mám to někde jako v mailu. Možná oboje, ale je fakt, že některé filmy jsou tam ještě v rámci jenom jako takhle, že si musíš to. A jasně, a kolik to teda stálo, nevíš? No tak myslím, že ten film bude stát jako 80 korun a celý to tam stojí měsíčně prostě něco přes kilo. Chápu, v pohodě, no to je dobrý. To je jako fakt dobrý tip, to jako dík za to. Je to fakt jako dobrý, no. To jako on to hraje, ten chlapík je takovej zvláštní, teď ta rodina samozřejmě, to už to nechce nějak 110. Jako vybírat, no. A nebo 55, tak to asi půjčit a určitě obojí přehrát za 110, přehrát za 55. To znamená, no, tak to dílka tý zápůjčky, anebo jestli jo, aha, 7 dní, anebo film bude navždy váš za 190. No, okay. Za 190 takže bude navždy váš. No, jasně. 110 je 7 dní ke slednutí. Hezký. To si dám, to fakt dík za tip teda. No, to určitě doporučuju. Fakt a doporučuju teda dobrý zvuk, protože to, jak to tam jako zvučí, to je strašně dosíleno. No a třetí taková velká věc je Clarksona Farma. Ty vole, hurá, už taky objevil. No krása. Já teda musím říct, že určitě na rozdíl od vás, jsem teda ani Grand Tour, ani ten Top Gear vlastně tolik nesledoval, že jsem jako pár dílů viděl někde takový ty záběry, prostě ty klíčový, ale tohle jsem se nenechal ujít, protože jako čtu sloupek Jeremy Clarksona v Timesech, vždycky mám v neděli takový svůj sarkastický humor, jízlivý sloupek, tak jako to mám hrozně rád. No a teď jsem samozřejmě zaznamenal u spoustu lidí, že prostě byla premiéra Clarksonovy Farmy. Já už jsem v loni koukal na druhou sérii, myslím, že jsem tady o tom mluvil. No. A vlastně v obě dvě jsem viděl loni a teď jsem teda koukal na tu třetí. A musím říct, že je to fakt paráda. Je to takový jako... Je to strašně dobře natočený. Celou dobu, když na to koukáš, tak si jako říkáš, jak vlastně ti vůbec nevadí, že to je evidentně nějak jako vymyšlený, nějak nastageovaný, že to tak řeknu, nevím, jak to říct česky, to nějak jako předpřipravený vlastně, inscenovaný. Tam nějaký scénář inscenovaný, děkuji. Tak vlastně, ale vůbec to nevadí. Do nějaký míry to tam jako prostě jak evidentně komu? Je. No, myslím si, že většině lidí to prostě nevadí. Okay. Jako řešili to, ano, ale vlastně jsou všichni z toho stejně nadšený. Mm. To je jedna věc. Druhá věc je, že vlastně pointa toho je, že on je takový jako... Ne snad moula, ale prostě samozřejmě jako začíná, dělá to pár let, už taky věk, že myslím, že mu je 65, možná i víc, 67, tak něco, tak už prostě je vidět, že třeba tolik sil jako nemá a neustále tam řeší samozřejmě finanční problémy té farmy. No a to je další věc, vlastně jsem si jako mnohokrát uvědomil, že on za to dostal jako evidentně jako hodně peněz, protože to je v Anglii jako obrovský hit. Tak to dostal vlastně třeba miliony liber, bych klidně se jako nebál říct. A tady řeší vlastně jako, já nevím, kvalitu nebo cenu za osivo a prostě ten traktor a podobně. Ale vůbec to jako fakt nevadí. A ta no, pointa tý... Že on jako řeší traktor a pak si koupí jako Lamborghini no, traktor. To se tam, jo? Jako tak to on se tam evidentně jako... Ne, ale říkám, opravdu to vůbec nevadí. Naopak jsem rád, že tam hodně si kupuje takové věci, takové ty vychytávky, on tam třeba sbírá. No prostě řeknu, ta třetí série je o tom, že on, tam je ještě postava takového Caleb, to je takový, mimochodem hrozně připomíná Artura Štajdla. Jo, je takový, no. A on, to je takový ten říznej farmář, který mu tam hodně jako radí, ještě tam jsou pak další postavy, mimochodem i jeho, myslím, že to není manželka, přítelkyně, bývalá herečka, taky je hrozně sympatická, takže ty postavy tam jsou takový fajn a oni jsou tam jako v, teď to je rozdělený tak, že
že Jeremy řekne, hele, ty se zabývej, ty seš šéf vlastně toho polnohospodářství, nebo těch polí, a já budu řešit věci, které nejsou v, jak to říct, farmářsky, které nejsou na těch místech, kde se prostě seje, kde se normálně sklízí. Jo? A na konci roku si řekneme, kdo vydělal víc peněz. Dáme prostě dohromady náklady a výnosy a uvidíme, kdo je úspěšnější. A on tam vymýšlí jako kraviny, jako že třeba prostě do lesa koupí ty prasata. A teď samozřejmě jako pěstuje teda nějaký, jako pak je prodává, že jo. Chová tam pardon. Potom tam začne pěstovat, jsem byl trošku napřed, pěstovat houby, což je taky úplně jako fascinující, že tam prostě tam jako někde v nějakém jako bunkru pustí tam, jako prostě tam vysadí ty houby a začne je prodávat na té svojí restauraci, kam samozřejmě lidi jezdí, protože to je jako vlastně Clarkson. No ale on to prostě dokáže tak jako dobře prodat, no, jak to znáte z toho Topíru asi, že jo? Předpokládám. Koukáte na to, nebo koukali jste na to. Jo, jo. Tak to je prostě celý on a je to jako hrozně jako feel good, no. Jako hrozně mě to baví a čuměl jsem na tom. Je to ještě, tam je teda maličký spoiler, někdy v polovině toho seriálu s těma prasetama, prostě on tam samozřejmě místo toho, aby to udělal nějak postupně, tak všechny ty prasnice, se říká, otěhotnějí najednou víceméně, takže on to tam musí jako vlastně odrodit. Bachy. A dojde tam k jako takovému jako hodně smutný události, že mu některý jako umřou. A tak to je fakt jako hodně depresivní na to koukat. No ale pak se to jako zvedne a je to super. A to jsem vlastně chtěl říct teda k těm strojům, že prostě jenom, že tam teda jezdí s tím Lamborghinim, s tím traktorem, ale půjčí se tam znášedlo na který prostě jede přes to pole a samozřejmě tam jako práškuje, jak se to říká? Hnojí to. Potom tam má nějaký vysavač na sběr jahod a nějakých malin divokých, nebo něco prostě na zpracování toho takového plavelu. Je to jako hezký, je vidět prostě, že si dělá jako radost vlastně tím a jako, že ho to taky baví. Takže super, je to 8 dílů a jako moc fajn. Já jsem viděl prvních pár dílů tý jako první série. Já mám problém s tím, že prostě on mi je z těch tří nejmín sympatický. Fakt, jo. No, a prostě jako je to takový pro mě jako těžký seriál. A dávku to jako je to vtipný, jako jo, je to jako dobrý, je to jako vtipný, jenom jako vlastně to, že to je inscenovaný a to, že to je on a to, že tam za sebe dělá přesně takový jako takovýho blbečka úplně jako jo, tak je to takový zvláštní. Ale takový ty jako situace jako jestli no, rozumím, tě, jako, ale teď jako hele, teď jsme zasili nebo prostě máme tady před setím a jestli teda před už jako sklízením a jestli začne pršet, jak je to v prdeli a začne pršet a takovýhle ty věci, no, takže no. To je v pohodě. Hele, já toho nemám moc, takže vás nebudu dlouho zdržovat, ale jsem hrdý na svoje dítě, myslím tím na to starší, Lea zvládla Letopisy Narnie, Lev, Čarodějnice a skříň, to jsem fakt jako čuměl, byl takový jako nedopatření trochu, protože jsme se nějak dostali k vyprávění o Faunově labirintu, což rozhodně není film pro ní, nicméně Faun, nebo postava Fauna se mu jako strašně, se jí strašně zamlouvala a jako chtěla o něm vědět víc, tak mě napadlo, že teda v Letopisích Narnie je Faun na začátku, Tumnus, tak jsem jí pustil Letopisy Narnie, tak na to čuměla, prostě 20 minut, 30 minut, prostě úplně, pak jsme šli spát, že na dvakrát to dokoukala, včera mi to hlásila, pamatuje si ty postavy, jo, prostě, takže jako to se mi líbilo, říkám, to už jenom krok k Harry Potterovi, jo, ale ještě pár let bych si měl počkat, takže to se mi jako líbilo, že u nás jeli Letopisy Narnie, pak u nás samozřejmě jeli Formule, jako významně, jsem moc rád, že prostě dokázal jako McLaren v podstatě obhájit nebo minimálně jako ukázat, že prostě rychlostně i jako aerodynamicky jsou na tom velmi dobře, takže to jsem byl dost rád, byť samozřejmě zase tam byl nějaký v úvozovkách jako štěstí, ale pak to zrychlování prostě Landa a dojíždění Maxe Verstappena bylo super, to se mi líbilo hodně. Díl za dílem, nebo spíš vždycky po kouskách, tak furt jedu toho Teda Lassa, tak to se mi taky jako zamlouvá, se mi taky líbí. No a pak mám takovou jako historku, kterou teda nevím, jestli úplně stihnu, a ještě není dokončená. Já teďka o víkendu pojedu vyzvednout prostě pro Leontýnu do Hradce za kamarádem, vyzvednout prostě takovou jako prolízačku na zahradu, prostě takový jako domeček se skluzavkou a nějakou prolejskou. On se toho jako zbavuje, takže mi to jako dá, akorát si proto musím dojet, takže jsem přemýšlel, jak tam dojedu, ptal jsem se tchána, který má prostě jako auto s koulí, to já nemám, máme nějakýho známého, který si furt půjčím nějaký vozík, jestli by mohl tchánet se mnou, protože já prostě jako neříkám, že bych to jako nezvládl s vozíkem, ale cizí auto, vozík, dálnice až do Hradce, já s ním pořádně couvat s tím vozíkem, tak jako jsem chtěl, jestli byl se mnou, ale oni jsou jako někde pryč, takže jsem musel řešit sám a pro mě jednodušší varianta je prostě jako jet nějakou dodávkou.
nějakým tranzitem, když to řeknu obecně. Tak jsem koukal, prostě koukal v Plzni, kde se půjčují nějaký jako tranzity, narazil jsem na nějakou prostě firmu přes Google, která se jmenuje 123 Transport, nebo 123 Transporter, nevím, něco takového. Zjistil jsem, že to je taková franchise, nevím, asi z Rakouska nebo z Německa, a že prostě je takový ten jako moderní způsob, že si prostě objednáš to auto, dojedeš na místo, kde to auto stojí, mobilem ho odemkneš to auto, tam máš ty klíče, jedeš, pak to se na to místo vrátí, zamkneš a tak dále. A jenom jako teda jako služba v pohodě, cena v pohodě, prostě pronájem ty dodávky na 24 hodin je 990 korun, což mi přijde jako dobrý. Pojištění teda pro mě, pro debila, ten jako maximální stupeň toho pojištění, prostě kde jako nemá žádnou odpovědnost. To je tam je i prostě, když to omlem hodíte ze skály a pak to dole vybuchne. Přesně, žádná spoluúčast, nic, prostě jako jo, všechno. Tak to je další tisícovka, furt mi to přijde jako dobrý, 2000 korun dobrý. Ale v té aplikaci, kterou musíš mít na webu, kde to jako začneš a pak ti řeknou, že musíš mít aplikaci a to všechny kroky chápu. Nahrát prostě řidičák, nahrát občanku, nějaký údaje o řidičovi a tyhle ty všechny věci chápu. Ale jako nikde, kromě samozřejmě teda jako nájemní smlouvy, někde prostě fontem číslo 4, tak jenom tam, ale nikde jinde, jako na tom frontendu, v té aplikaci, nikde tě to jako nepřipraví na tu skutečnost, že poslední krok, kdy už ale se zavážeš, jo, už je tam i nějaká podmínka nějakého storna, že to budeš platit a tak dál, tak poslední věc, kterou tam je, že musíš buď to zaplatit kauci, anebo zaplatit nějaký jako členství v jejich programu, jo, roční, kde tu kauci nemusíš platit. Ta kauce je 15 000 korun. Myslím si, že ne všichni by jako měli jen tak na účtu 15 000 korun, aby prostě dali byť kauci, vratná kauce, že by to jako neměli všichni třeba. Jo? A mohlo by je to překvapit a přišli by třeba o 2 000 korun, kdyby si třeba nedali nějaké pojištění storna nebo něco takového. Tak z toho jsem byl jako rozladěný. Říkám, že jsem to nezaplatil, zaplatil jsem to, furt mi to přijde jako výhodná cena a tak dál, ale jakože to nikde není uvedený na konci, až v nějakým posledním kroku, kdy už ty se ale zavážeš, že to jako zaplatíš. Jo, nebo jako to takový... přijde jako, že to je vlastně jejich zkušenost, že to ty lidi jako odradí tady ten krok, tak ti odradí jako až na konci, no protože jo, už ale... jsi to celý prošel. A... No jo, ale ty se tady vlastně jako, já vím, jako mě skoro přijde, jako... že to je jako na úrovni jako určitýho, ne podvodu, ale jako nějaký jako klamání, ne, skému ne, to, jako, to je prověřený, to já jsem si jako koukal na recenze, jo, a tak dál, ale prostě jako že je to trochu jako klamání toho zákazníka, že tu informaci prostě jako nemáš napsanou. Tohle vás bude stát jako to půjčení, ale ještě počítejte s tím, že tam bude nějaká kauce. I kdyby to bylo třeba napsané. A tam není nikde napsané. To není nikde uvedený. To je až úplně v tom kroku, než ti řeknou všechno v pořádku, přijďte si pro vaše auto na tohle místo v tolik a v tolik. Tak to jsem byl z toho takovej trochu jako... Já ti k tomu řeknu jeden podobný příklad něčeho, no, co mě teda taky v poslední době dost nazvedlo, jestli můžu. No. Tak jak jsem mluvil o těch Timesech. Jo? Mm-hmm. Prostě mám na iPadu zaplacený předplatný Timesu, kdy máš jako každý den možnost si stahovat vlastně v PDFku ty noviny a zláklo mě to tím, že je tam nabídka Libra měsíčně. Mm-hmm. Takže za Libru měsíčně, jasně, máš 6 měsíců možnost, no, číst každý den noviny, a který jsou jako víkendu úplně bylo geniální. Jasně. Potom je to 10 měsíčně, což je furt dobrý, ale řekl jsem, jasně, si, hele, to zruším. Okay, okay. A to. Tak jsem to zrušil. No to nezrušíš, tam musíš zavolat. No. Oni nemají prostě možnost. Takhle jsem rušil nějaký sex stránky, no jasně. No, takže jako, ty si musíš zavolat jako na... Jo? Na jako na anglickou vlastně, jo, holplinku a tam teda čekat a nějak tam se s nima bavit, nevím, jestli to bude v Indii třeba dokonce možná, tyho, nevím. Jo, to oni mají. No. Takže takové. Jsem to musel vyřešit tak, že jsem v podstatě zrušil, naštěstí jsem to platil přes PayPal, takže jsem tam prostě zrušil autorizaci k platbě. No, nebo přes Apple Pay, tohle dobrý dělá, kvůli tomu, že to vyrušíš, máš vyrušíš to koplně pod kontrolou, no, máš to přesně tam zaevidovaný. A ale kdybych to zaplatil normální hlavní kartou, tak jsem přemýšlel, jestli můžu zavolat do banky a říct, jo, že nechci autorizovat tady tu, jasně, konkrétní... Jo, jo, to můžeš zablokovat a už se to nechargeuje. Dobrý, ale v bankovním systému to taky není, jako bankovnictví. No, že bych měl seznam jako autorizovaný kladeb. Což bych teda mimochodem taky ocenil. Možná to má jiná banka, ale už to má pak nějaký řešení takovýhle. Dobrý, tak jo. Tak jsme na konci. Slušná nálož. Solidní nálož. Tak snad se vám to líbilo, snad jste spokojení. Tři kvízy. Vstupujeme. Ty vole, tři kvízy. To je strašný. Iber kvízy. To je vlastně pravda, ty jsi měl 20. Tak snad vstupujete do nového týdne s úsměvem na tváři a zase u dalších videí, vidcastů, radosti, anebo i smutku a viděnou. Mějte se hezky. Čau.